Dobrý večer, já vás všechny vítám v sále brněnského planetária a zvu vás do pouště Gobi se podívat na velmi vzácný přírodní úkaz. To, že slunce ráno vyjde a večer zapadne, patří mezi takové jedny z mála životních jistot, které člověk má. Upřímně řečeno, ani dnes o moc víc těch životních jistot nemáme. No a skutečnost, že během bílého dne slunce zmizí, musí nutně vykolejit každého člověka duševně, a to teda pořádně, pokud nechápe podstatu tady tohoto jevu. No a jaksi podstata tohoto jevu byla lidem samozřejmě velmi dlouho neznámá, a i když existuje dostatek důkazů pro to, že už ve velmi dávné době někteří chápali, proč k úplnému zatmění slunce vlastně dochází, tak všeobecná známost, co tento jev způsobuje, rozhodně nebyla. Takže třeba takový panovník, který měl ve svém realizačním týmu, pokud bych použil dnešní terminologii, člověka, který to chápal a vysvětlil mu a spočítal, že to zatmění slunce skutečně nastane, tak takový panovník mohl uskutečnit úplné zatmění slunce, což muselo na podané udělat velký dojem. No ovšem, doba se změnila, lidé začali chápat, čím je zatmění slunce způsobeno, že ho vlastně způsobuje měsíc, který se postaví do cesty slunečním paprskům a slunce nám zakryje. No a tím se postupně z té hrůzy, kterou lidé měli z toho zatmění slunce, stal úkaz, který lidi fascinoval, ale který začal lákat i pozornost vědců. No a tak přišlo období, které bychom mohli nazvat zlatým věkem pozorování slunce. Tady tímto věkem můžeme nazvat, řekněme, celé 19. a 20. století. Bylo dokonce období, řekněme tak někdy mezi rokem 1850 a 1920, kdy snad každé úplné zatmění slunce znamenalo nějaký docela důležitý třeba fyzikální astronomický objev, kdy prostě ta jednotlivá zatmění tvořila jakési mezníky prostě ve vývoji astronomie. No a já bych za všechny snad uvedl jeden jediný a určitě daleko nejznámější případ, k čemu se vlastně takové úplné zatmění slunce dá využít. Zatmění slunce v roce 1919 zcela zásadním způsobem přispělo k tomu, že lidé začali důvěřovat obecné teorii relativity, kterou představil Einstein. Ono najít v té době nějaký dostatečně hmatatelný důkaz, který by byl navíc srozumitelný i širší veřejnosti, byl samozřejmě problém. No a jeden z takovýchto důkazů, kdyby se dala ověřit platnost té teorie relativity, umožňuje úplné zatmění slunce. Slunce jakožto těleso hmotné a s gravitačním polem, řekněme, výrazně silnějším, než má naše Země nebo Měsíc, jakýmsi měřitelným, nebo chceme-li viditelným způsobem ohýbá sluneční paprsky hvězd, které kolem prochází. Čili kdybychom si představili, že někde zde je Země, tady je Slunce a někde zde se nachází hvězda, samozřejmě ta měřitka jsou naprosto nesprávná, protože ta hvězda by musela být velmi, velmi daleko, stejně tak ta Země by musela být podstatně dál, než na tom obrázku je, ale toto je pouze takové schéma. Tak když bychom si představili světelný paprsek, který proletne v bezprostřední blízkosti Slunce, tak ten je gravitačním pole Slunce zakřiven a my ho na obloze nevidíme tam, kde ta hvězda se ve skutečnosti nachází, ale my tu hvězdu vidíme někde zde. To znamená, že vlastně její poloha se nám posune směrem pryč od středu Slunce. Čili to Slunce se vlastně chová jako jakási čočka, jakási lupa gravitační, která zvětšuje to, co je za ní. Chová se v tomto smyslu velmi podobně jako třeba optická lupa. No a ten posun těch hvězd je velmi malý. Je to, kdybychom se podívali na ten paprsek, který se prakticky dotkl jakoby okraje slunce, tak činí asi 1,75 úhlové vteřiny. Otázka zní, je to moc nebo málo? No tak je to hodně málo, ale je to dost na to, aby se to dalo důvěryhodným způsobem změřit. V té době byl navržen experiment, který spočíval v tom, že na velkou skleněnou fotografickou desku se během zatmění slunce pořídil obraz okolí slunce, na kterém byly vidět hvězdy. To normálně nemůžeme díky obrovskému kontrastu mezi svítícím sluncem a okolím. No pak se počkalo určitou dobu, než se slunce posunulo po obloze na jiné místo a pak se pořídil obrázek stejné části hvězdné oblohy v noci, v
tomto případě už bez slunce. No a změřili se polohy hvězd. No a zde máte z autentických obrázků, které byly tenkrát pořízeny, maličký výřez. Ta svítící tečka nahoře, to je vlastně záznam hvězdy na té skleněné desce. No a to, ta červená značka vlastně značí, kde se ta hvězda nacházela mimo zatmění slunce. Čili vidíte, že je to vzdálenost sice malá, ale na té skleněné desce byla poměrně spolehlivě měřitelná. No a tady toto velmi, velmi rychle jaksi přispělo k tomu, že lidé začali věřit, že ta teorie, která spoustu lidí v té době docela šokovala, vlastně má cosi do sebe. Dneska samozřejmě tato měření již nejsou důležitá, protože existují daleko lepší a přesnější ověření tady této teorie. No, čili já jsem jenom chtěl ukázat tady na tomto jednom jediném malém obrázku a na této ukázce, že ta zatmění slunce opravdu v minulosti hrála velmi důležitou roli. Ale doba se začala měnit. Pozorovací techniky se začaly vylepšovat a hlavně přišla kosmická éra, to znamená, že naše pozorovací přístroje bylo možné umístit do vesmíru. Což je velká výhoda, protože můžeme vlastně pozorovat vše bez rušivých vlivů zemské atmosféry. No a to vlastně postupně vedlo k tomu, že ta naše, nebo ta taková ta obrovská série těch zatmění slunce, které měly obrovský vědecký význam, začala se postupně ztrácet. Ta zatmění ztrácela na významu. Já bych si tady dovolil říci citát, který pronesl, nebo spíše napsal do jednoho ze svých článků Serge Kučmy, což je člověk, který zasvětil celý život výzkumu slunce. Je to Francouz, je považován v tomto oboru za jednoho z nejvýznačnějších odborníků. Dá se říci, že kromě jiného se též zabýval velmi intenzivně pozorováním zatmění slunce. No a tento pán v roce 2000 napsal v jednom vědeckém časopise The Golden Age of Eclipse Science is Over, čili zlatý věk pozorování zatmění slunce pro vědecké účely vlastně skončil. Je to jasné, ty důvody byly hlavně tedy v té kosmické technice. Nějaká zásadní vylepšení při pozorování ze Země už nemůžeme očekávat. Uplynulo 7 let a v roce 2007, loni v létě, se konala poměrně velká konference v Los Angeles a tentýž Serge Kučmy pronesl svůj příspěvek, ve kterém mimo jiné byla tato věta, že zatmění slunce jsou stále nejlepší možnosti, jak a teď vidíte, prostě testovat metody a dosáhnout určitých velice důležitých výsledků, co se týče pozorování sluneční korony. Doufám, že to nebude znít příliš neskromně, když řeknu, že určitý malý díl na tom, že změnil svůj názor, máme i my a mají i obrázky, které vám tady budu za chviličku ukazovat. Měl bych asi říct, jak to všechno začalo, jak jsem se já a dalšími kamarádi a spolupracovníci, kteří se tímto problémem zabývají, jak jsme se vlastně k tomu dostali. Všecko začalo v roce 1999 při úplném zatmění slunce, které procházelo přes střední Evropu. Když se podíváte tady na tento obrázek, tady ten tmavý pás je vlastně pás, ve kterém bylo úplné zatmění slunce vidět, tak z toho obrázku je zřejmé, že nám to zatmění slunce prošlo téměř pod humny. Takhle, kdybychom se podívali, kde je Česká republika, ta se nachází těsně nad tím pásem, někde tady v těchto místech, no a třeba v takových českých Budějovicích už mnoho nechybělo k tomu, aby to zatmění bylo úplné. Nicméně v České republice úplné nebylo. Ale v blízkosti v Maďarsku, Německu, Rakousku se jednalo o úplné zatmění slunce a já jsem v té době byl hluboce přesvědčen, že to je jediné úplné zatmění slunce, které mám v životě šanci vidět. Právě z toho důvodu, že procházelo takhle blízko. Astronomie byla vždycky mým koníčkem, ale nikdy jsem se tím problémem rozhodně nezabýval a nikdy jsem se nedomníval, že ta cesta do Maďarska bude čímkoliv jiným než takovým pěkným výletem za pěknou podívanou. No, do Maďarska jsme uspořádali takovou malou expedici, která byla vesměs složena z kamarádů, částečně z brněnské hvězdárny, částečně z mého pracoviště Fakulty strojního inženýrství VUT v Brně. No a dvěma auty jsme dojeli do Maďarska,
vlastně na místo, odkud bylo to zatmění velmi dobře vidět. Měli jsme štěstí na počasí, bylo tam dokonale jasno. A mně se podařilo pomocí 30 let starého zrcadlového ruského objektivu, což je tady toto zařízení, které zde vidíte, a značně předpotopní techniky, pořídit obrázky, které dodnes ne zcela chápu, jak se mi to vlastně mohlo podařit. Důvod celkem jednoduchý. Například já jsem nejenom, že neměl astronomickou montáž, ale já jsem dokonce neměl ani stativ. Já jsem měl prostě dřevěné nohy, kterýma se nedalo otáčet, takže pokud jsem hledal slunce, tak jsem musel manipulovat s umístěním těch noza na zemi. Nechápu, jak se mi vůbec podařilo najít slunce, podotýkám, že to byl dost velký problém. A při tom metrovém ohnisku, které měl ten objektiv, považuji celkem za zázrak, že to slunce je uprostřed. Ale nějakým zázrakem se to prostě podařilo. A já jsem přivezl takovéto obrázky, toto je jeden z nich, tady máte jiný obrázek. No a když jsem se na ty obrázky doma díval, tak mě napadlo, že vlastně s tím, co jsem viděl, nemají téměř vůbec nic společného. To, proč nemají vůbec nic společného s tím, co jsem viděl, nebo velmi málo společného s tím, co jsem viděl, je celkem na snadě. Při pozorování toho zatmění slunce je v tom obraze obrovský kontrast. Kdybyste se podívali, jakou intenzitu světla má ten obraz například v tomto místě někde v rohu a tady někde v bezprostředním okolí toho měsíce, tak byste se dostali k hodnotě tak 1:2 až 1:5000. Já potom vám potom ukážu přesné hodnoty, které uvidíte později na tom letošním zatmění. Kdybyste šli ještě blíž ke slunci, to jsou tady ty svítící červená oblaka, kterým se říká protuberance, tak by se ten kontrast mohl přiblížit někam k 1:50 až 100 000. A pokud by tam byly vidět ještě nějaké zbytky sluneční fotosféry, tak samozřejmě ten kontrast velmi rychle naroste více než nad 1:1000. No a to je samozřejmě tak obrovský rozdíl jasu, který nemůže žádná fotografická technika zvládnout. Dá se říci, že ten klasický fotografický film, v tomto případě negativní, na který jsem fotografoval, je na tom do jisté míry lépe než ta digitální fotografická technika, která sice má mnoho výhod, ale tady v tomto směru je na tom daleko hůř, to znamená, že nezvládá tak velký rozsah jasu. No a já, když jsem si ty obrázky takhle prohlížel, tak jsem přemýšlel o tom, jestli by nešlo z těch obrázků vyrobit, když jich mám mnoho, já jsem měl těch obrázků 36, celý film, a pořízených expozicemi od 0,001 sekundy, což je tady tento obrázek, až po 0,5 sekundy, což je tady tento obrázek, tak jsem si prostě položil otázku, jestli by z toho nešlo smontovat nějakým způsobem vlastně pohled na to slunce asi takový, jaký jsem viděl očima. V té době byl velmi populární postup, který byl publikován v časopise Science Telescope a díky internetu se o něm dozvěděl skoro každý, který byl založen na poměrně jednoduché myšlence. Totiž, abychom ty obrazy s různými expozicemi mohli smontovat dohromady, tak se musíme nějak zbavit tady tohoto obrovského gradientu jasu, který je tady v tomto směru. No a ta myšlenka je stará jak fotografie sama, použití takzvané neostré masky. Čili vlastně spojíte obraz s negativním obrazem, který je neostrý. To má za následek, že pomalé změny jasu se v tom obraze neprojeví, ty se prostě ztratí a naopak rychlé změny, to jsou ty jemné detaily, tam zůstanou zachovány. No a ten návod doporučoval, že by se ta neostrá maska mohla vyrobit tak, že bychom si doprostřed slunce dali střed otáčení a rozmazali ten obraz rotací kolem tohoto středu. Čili ta neostrá maska potom vypadá nějak takto. Používal se k tomu a dodnes používá program Photoshop. No a teď už stačí pouze vyrobit z té masky negativ a přičíst ho k tomu původnímu obrazu. No a můžete velmi výrazně zvednout kontrast, no a dostanete obraz, na kterém jsou vidět podstatně lépe všechny části toho obrazu, než na tom původním obrazu. No a pokud to uděláte se všemi obrázky, tak je můžete nakonec nějakým způsobem smontovat dohromady, ať již sečtením, vynásobením nebo v tom Photoshopu nějakým prohlnutím. No, já jsem si tuto metodu vyzkoušel, vyšel mně jakýsi obrázek, který vypadal, řekněme, líp, než byly ty obrázky původní, ale okamžitě mě napadla jedna věc, to je ten obrázek, který mě vyšel tenkrát, no a napadla mě v tom smyslu jedna věc, co vlastně společného má ten původní obrázek
nebo ten, ty původní obrázky s tím výsledným obrazem. Protože jsem povolaný matematik a těžko bych asi někomu vysvětloval, jakým způsobem ten výsledný obraz vznikl. On vznikl poměrně komplikovaným postupem, který sice bych dovedl zopakovat, ale kdybych měl opravdu říct, jak souvisí ty vstupní obrazy s tím výstupním, tak by to byl docela velký problém. Když jsem chodil na střední školu, tak v rámci studentské recese jsme měli definovanou takzvanou Pišvejcovu konstantu. Je vysoce pravděpodobné, že jste něco podobného ve škole měli taky. Pišvejcová konstanta je číslo, které se musí přičíst k výsledku, abyste dostali správný výsledek. K tomu, aby to celé fungovalo, ještě potřebujete nějakou objektivní pravdu. Musíte vědět, co je správný výsledek. No a to na té škole je taky poměrně jednoduchý, tam se ta objektivní pravda definuje velmi jednoduše. Pravda je to, co tvrdí paní učitelka. Takže v tomto případě my umíme v podstatě z jakéhokoliv výsledku, nějakého slovního příkladu, vyrobit výsledek správný, tedy pokud tím výsledkem je samozřejmě reálné číslo. No, jenomže, když se nad tím zamyslíte, to byla recese samozřejmě, jenomže když se nad tím zamyslíte, tak to, o co jsme se teď tady pokusili, není Pišvejcová konstanta, ale Pišvejcová transformace. Protože ono to celé vypadá tak, že my máme n různých obrazů pořízených při různých expozicích, to je to A1 až AN. Na to použijeme nějakou transformaci a tím získáme výsledný obraz B. No a teď, jak máme poznat, že je to ten správný obraz B? No správný obraz je to tehdy, když to vypadá dobře. No tak to jistě dáte mi za pravdu, že to není příliš povzbudivé zadání a žádného matematika nemůže uspokojit. A to je taky ten důvod, proč se tím zřejmě žádný matematik nezabýval, protože matematik, který potřebuje něco řešit, potřebuje zadání. No a tady zadání zjevně chybí. No a když jsem tady lepil ty obrázky v tom Photoshopu, tak osudovou větu prohlásila moje starší dcera Hana. Když jsem jednou vysvětloval, že tady tímto postupem vznikne obrázek, který je zjevně divný a že ho nedovedu vůbec popsat a že je zřejmě nesprávný, a já vám za chviličku vysvětlím, proč je nesprávný, tak ona mi položila, nebo řekla větu, kterou těžko otec od své dcery zkousne. Ona mi prostě řekla, a prosím tě, prosto bastlíš v nějakém Photoshopu, tak si na to napiš vlastní program a nedělej to, jak je to špatně, ale dělej, jak je to správně. No tak to je věta, která se těžko snese a já jsem na to odpověděl asi jedinou metodou, jak otec může odpovědět. Já jsem řekl, když se domnívá, že je to tak jednoduché, tak to udělej. No a to jsem netušil, že toto byla docela osudová věta, která rozhodla o mnohem. Prostě moje dcera se do toho skutečně pustila, ale ono se zjistilo, že v podstatě není ani tak důležité ten problém řešit. Ono totiž není řešit co. Že nejdůležitější je mít zadání. Takže vlastně od tohoto okamžiku vlastně už vůbec nešlo o to najít nějakou metodu, jak se to dělá. Takových metod je nekonečně mnoho. Existuje nekonečně mnoho transformací, které ze vstupních obrázků vyrobí nějaký hezký výstupní obrázek. Ale šlo o to si nějakým způsobem vytvořit matematické zadání, které by se dalo úspěšně řešit. No, moje dcera po jisté době vyrobila program, který měl jednu velkou výhodu. Sice nedával ještě obrázky, o kterých bych dneska řekl, že byly jakž takž v pořádku, ale měl aspoň výhodu v tom, že to F se dalo velmi dobře popsat. Že už to nebyl v podstatě, když bych použil trochu vulgárního výrazu, bastl, vyrobený v nějakém Photoshopu, ale že to už byl obraz, u kterého bylo matematicky přesně vystopovatelné, jakým způsobem vznikl. No a ještě vám vysvětlím, než budu vykládat dál, proč tento obrázek není dobře, i když vypadá na první pohled celkem nadějně. Totiž ten filtr, který my zde vytvoříme, to je vlastně odečtení té neostré masky, která vznikne rotací, má jednu velmi kuriozní vlastnost. Pokud by se někde tady v té koroně nacházela smyčka, a jak později uvidíte, takových smyček je tam nespočet, protože jsou vytvářeny magnetickým polem, tak ten filtr se chová tak, že on zvýrazňuje všechny struktury, které jsou v radiálním směru a naopak vymaže všechny struktury, které jsou v tangenciálním směru. Takže pokud vy tam budete mít nějakou takovouhle pěknou smyčku, tak z té smyčky zbudou pouze takovéhle dva krátké oblouky a tady to uzavření té smyčky bude chybět.
Čili nemusíme mít ani nějaké příliš velké matematické znalosti, abychom přišli na to, že ta metoda, i když dává poměrně dobré obrázky, je v podstatě scestná a vytváří naprosto nereálný obraz sluneční korony. No ale teď je otázka, jak najít tu správnou metodu. No, pokračovalo to celé tak, že, jak jsem mi říkal, moje dcera vytvořila jakýsi program, já jsem z konkurenčních důvodů jako otec vytvořil jiný program a pak to dopadlo samozřejmě tak, jak to dopadnout muselo, protože já jsem zjistil, že na tom jejím programu se leda co zdá použít, tak jsem to použil, nakonec toho vznikl jeden program a já jsem se domníval, že mám program na několik delších zimních večerů, bohužel uplynulo 8 let, celý ten systém má něco kolem 30 tisíc řádků v Pascalu a zatím nemám pocit, že by to bylo nějak u konce. No, ale přesto, protože vám tady nějaké obrázky ukázat chci, tak bych se rád zmínil něco o tom, jak takový obraz se dělá trošku jinak, než jsem vám to tady teď před chviličkou vysvětloval, že bychom se pokusili vytvořit nějakou trochu lepší pišvejcovou transformaci. Transformaci, která by už přesně definovala, jak z toho vstupu vznikne výstup a abychom věděli, proč to definujeme tak, jak to definujeme. Totiž položit si otázku, jestli je ten výstupní obraz správně, tak to je prosím vás otázka, která je od začátku naprosto špatně položená. My totiž musíme nejprve definovat, co to je správně. Těch obrazů může být nekonečné množství a je jenom na nás, co si řekneme, co je dobře a co je špatně. No, já tedy popíši, protože vás za chviličku chci pozvat na výpravu do pouště Gobi, jakým způsobem se vlastně v té matematické kuchyni z těch vstupních dat vytvoří obrazy trošku lepší, než vidíte tady na tomto obrázku. Čili vezmeme to pěkně po pořádku. Čili vezmeme to opravdu z gruntu, začneme dopadem fotonu na čip a skončíme tím, že obrázek je na internetu a můžete se na něj podívat. Takže krok první. Krok první znamená, že musíme pořídit data. Pořízení dat se dá použít buď klasický fotografický fotoaparát, ale v dnešní době má takovéto zařízení řadu nevýhod a proto vlastně téměř vždy ten vstup je dneska digitální. Samozřejmě, že jestli je na snadě, že asi nejlepší by bylo použít nějaké vědecké, řekněme, kvalitní digitální kamery, ale toto má dvě zásadní úskalí. Úskalí číslo jedna jsou finance. Jak uvidíte, to, co vám tady budu prezentovat, je spíše koníček než vědecký projekt, který by byl nějak financován. Takže samozřejmě takováhle technika je pro nás nedostupná, ale tady všechny ty vědecké kamery mají jeden pro nás poměrně velký nedostatek. Oni jsou, pokud nestojí nějaké astronomické sumy, velmi pomalé. No a tady je ve velké výhodě fotografická technika, kde bych řekl kvalitní jednooké zrcadlovky, jaké vyrábí několik firm, třeba Canon nebo Nikon, dovedou snímat velké množství obrázků, některé z nich klidně 10 obrazů za sekundu, a to ve velmi vysokém rozlišení, klidně 20 megapixelů i více. Takže proto jsme za vstup zvolili digitální fotoaparáty. Ovšem, řízení toho digitálního fotoaparátu během toho zatmění musí být jednoznačně přenecháno počítači. Až na výjimečné jedince, kteří by to zvládli během zatmění ručně. Samozřejmě nikdo není schopen pořídit několik desítek obrazů se správnými pořadími té expozice ve správných časových okamžicích. Čili potřebovali jsme nějaký počítačový program, který by to celé řídil. No a tady nám obrovským způsobem pomohl Jindra Nový, kterého tím zdravím, on je tady někde v sále, takže tím tomu velice děkuji, který vytvořil počítačový program, který se jmenuje Multicam a který pod operačním systémem Linux Fedora vlastně dovede řídit několik digitálních fotoaparátů značky Canon současně. Investoval do toho obrovské množství práce a podařilo se mu zvládnout komunikaci s většinou těch digitálních fotoaparátů, i když každý ten fotoaparát je víceméně unikát a vyžaduje jakýsi úplně jiný přístup. Čili tady vidíte obrázky ze závěrečných stádií ladění toho programu,
kdy na stole leží celkem dosti neuvěřitelná sbírka digitálních fotoaparátů od těch nejlevnějších, jako je třeba 350, až po ty nejdražší. Samozřejmě, že byl dosti velký problém tuhle tuto sbírku pořídit. Nedomnívejte se, že to byly fotoaparáty naše, na to bychom se samozřejmě nezmohli. No, čili tomu Jindrovi se podařilo vytvořit úžasný program. Já bych tady chtěl především zdůraznit nutnost použití toho operačního systému Linux, protože tam jde o velmi přesné časování. Tam vlastně jde o to, že ty obrázky musí být pořízeny v naprosto přesně známých časových okamžicích, protože, jak uvidíte dál, to hraje velmi důležitou roli. Teď přichází další krok. Máme už pořízené obrazy, a ty pořízené obrazy musíme nejprve skalibrovat. Co to znamená? Když pořídíte snímek digitálním fotoaparátem, tak ten snímek je, řekněme, dobře použitelný pro běžné účely, například focení dětí pod stromečkem a podobně. Ale není to obraz, který by byl použitelný pro nějaké vážnější zpracování. Ten důvod je vlastně ten, že ten čip má řadu vlastností, jakýchsi efektů, kterých se musíme zbavit. Nechci tady zacházet dlouho do detailu, ale v podstatě to znamená, že musíte pořídit jakýsi černý snímek, na kterém není vůbec nic, který definuje nulu pro ten obraz. Musíte pořídit jakýsi bílý snímek, který definuje naopak rovnoměrnost plochy toho obrazu a tak dál. Přičemž těch kalibračních obrazů musí být podstatně víc než těch skutečných obrazů, které pořídíte během úplného zatmění slunce. Já jsem za tím účelem vyrobil program, který je navázán na jakýsi hackerský software, který se nazývá DC-ROM, můžete si to všichni stáhnout z internetu, který umí vykuchat z těch originálních datových souborů holou, naprosto nespracovanou matici, přesně tak, jak je to uložené na čipu, a potom tuto matici skalibrovat a dále zpracovávat. To, že jsem tento program napsal sám, bylo způsobeno především tím, že jsem potřeboval, aby ty výstupy byly v jakýchsi speciálních datových formátech vlastních, které budu potom dále používat. A proto jsem tedy nesáhl k některému z běžně dostupných programů, které by to celkem snadno zvládly. Čili já vám teď ukážu, jak vypadá originální, naprosto surový a nijak nespracovaný obraz, tak, jak ho sejme digitální kamera. Pokud bychom tento obraz získali nikoliv tak, jak jsem to získal já, to znamená, že jsme ho přímo vypreparovali z toho souboru, ale kdybychom použili nějaký firemní software, který by z toho udělal normální fotku, tak na ten obraz už je použito tak velké množství různých transformací, že by ten obraz byl úplně bez ceny. Čili vlastně my nemůžeme použít to, co ten digitální fotoaparát normálně produkuje, ale musíme se dostat k těm holým datům. Ten obraz je černobílý, nikoliv barevný, i když ten obraz ve skutečnosti je pořízen barevným fotoaparátem. Je to dáno tím, že každý barevný fotoaparát, až na nepatrné výjimky, dneska funguje tak, že ty jednotlivé pixely mají před sebou, ty snímače mají před sebou barevné filtry, konkrétně červené, zelené a modré, a každý ten pixel je pořízen jinou barvou. Takže když si ten obraz zvětšíte, to je silná zvětšení na toho předcházejícího obrazu, na kterém vidíte ty jednotlivé obrazové body, čili pixely, tak zjistíte, že tady ty nejsvětlejší pixely jsou pořízeny zeleným filtrem, to je třeba tento pixel, ty trochu tmavší jsou pořízeny pod modrým filtrem a ty nejtmavší jsou pořízeny pod červeným filtrem. No, čili součástí toho zpracování je, že vlastně z tohoto černobílého obrazu se musí vytvořit obraz barevný a ten už se skládá ne z jedné složky, ale tří. Čili já musím mít tři barevné obrazy, RGB, červenou, zelenou, modrou. No a tady vidíte, jak vypadá ten barevný obraz, který získáte. Získám ho tak, že vlastně v každém obrazovém bodě já znám jenom jednu složku, jak jsem říkal, červenou, zelenou nebo modrou, a ty zbývající, které neznám, musím zjistit interpolací z těch okolních sousedních složek. No a tím vznikne tady tento obraz. Vidíte, že má sytě zelenou barvu, což je dáno tím, že fotoaparát Canon, ze kterého pochází tady tento obraz, má výrazně vyšší citlivost v zelené než v ostatních barvách. To vše ostatní se pak samozřejmě spraví matematickým zpracováním, takže vy, když s tím foťákem fotíte, si toto nijak neuvědomujete. Navíc další výhodou tohoto obrazu pro další zpracování je lineární závislost hodnot pixelů na množství světla, která je téměř dokonalá, teda aspoň dokonalá v té tmavší části obrázku.
Ta linearita je něco, co je pro vědecké pracování výhodné, ale pro normální koukání by to nebylo, protože lidské oko je silně nelineární a tím pádem to, co vidíte na tomto obrázku, vůbec neodpovídá tomu, jak to vidí lidské oko. Ovšem je zde jedna nepříjemná věc, to je tato oblast, kde vůbec nic není, to je oblast saturace. Tam už jas byl natolik velký, že ten čip to prostě nezvládl a je tam pouze nejvyšší možná hodnota, kterou může ten převodník zobrazit, no a tam už žádné informace, které bychom zpracovat mohli, nemáme. Takže když já teď vlastně použiju ten program, o kterém jsem hovořil, tak získám sadu kalibrovaných obrázků, které jsou pořízeny postupně různými expozicemi. Já vám ukážu, jak vypadá taková série obrázků, kterou jsme pořídili letos během úplného zatmění slunce v poušti Gobi, o kterém zde bude za chvíličku řeč. Vidíte, že expozice postupně narůstá, tím se postupně zvětšuje ta prostřední část. To je ta část, ve které nejsou žádné informace, protože ten čip je v saturaci. No, tady se postupně blíží konec zatmění a tady na závěr ještě uvidíte pár obrázků, které už celkem k ničemu nejsou. To jsou obrázky, kdy vlastně to úplné zatmění slunce již skončilo. Takže tímto způsobem získáme několik desítek obrázků a s těmi teď budeme pracovat dál. Co dál? No, dál vzniká další docela nepříjemný problém. Ty obrázky potřebujeme postupně skládat v jeden výsledný obraz, a abychom to mohli udělat, tak musíme dosáhnout toho, aby ty obrázky byly vůči sobě neposunuté, aby mezi nimi nebyly prostě vůbec žádné změny, co se týče polohy. Jenomže toho dosáhnout je téměř nemožné. Žádné mechanické zařízení není tak kvalitní, aby dovedlo během celého toho zatmění sledovat ten pohyb toho slunce po obloze s takovou dokonalostí, že by se ten obraz potom čipu nepohyboval. Takže je teď nutné celou tu posloupnost těch obrazů, kterou jste před chvíličkou viděli, složit do jednoho výsledného obrazu. Ono se to samozřejmě dobře řekne, ale špatně udělá, protože jak určit ty posuvy? Asi vás napadne, že jednou z možností, jak by se to dalo udělat, je ten černý měsíc uprostřed. Ale ten černý měsíc uprostřed se pohybuje velmi, velmi rychle vůči tomu slunci. A pokud bychom ho použili k přesnému sesazování těch obrázků, tak už asi po 2 až 3 sekundách, záleží samozřejmě na ohnisku, které použijeme, ale kdybyste použili asi takové ohnisko, jako jste tady viděli, tak už po nějakých 2 nebo možná 3 sekundách by bylo velmi dobře vidět, že ten obraz je rozmazaný, protože ten měsíc se pohybuje. Další možnost je, pokud se v tom obraze vyskytují hvězdy, tak by se to dalo sesadit na hvězdy. No to už je trochu nadějnější, protože slunce se pohybuje mezi hvězdami podstatně pomalej než ten měsíc, ale i to je problém. Ty hvězdy se pohybují pouze 12x pomalej než ten měsíc, takže ono by se vám to nerozmazalo za 2 sekundy, ale řekněme za minutu, což je pořád ještě strašně krátká doba. My potřebujeme sesadit v tomto případě 2 minuty a u jiných zatmění 4 minuty, 6 minut a podobně. Takže i ty hvězdy jsou v podstatě naprosto nepoužitelné. Čili nezbývá nic jiného, než se pohlednout po nějakém matematickém postupu. Postup, který se tam používá, je založen na aparátu, kterému se říká Fourierova transformace a je to postup, který je známý pod názvem fázová korelace. Nebudu tady zacházet do žádných detailů, protože to je věc, která je dosti speciální, ale řeknu jenom jednoduchou věc, že v podstatě výsledkem jakéhosi poměrně složitého zpracování obrazu je takováto svítící hvězdička a souřadnice toho nejjasnějšího bodu, nebo ono se to dá dělat i s vyšší přesností než 1 pixel, nám potom určují posun mezi těmi obrazy. No a existují další matematické finty, které má zjistit nejenom posun, ale i dokonce otočení mezi obrazy, což já potřebuji velmi často, protože skládám obrazy z různých přístrojů. A dokonce se dá zjistit i změna měřítka, čili jsem schopen zjistit obrazy, které, nebo sesadit vzájemně obrazy, které neměly úplně stejné měřítko. Tento program nám dal docela zabrat, protože i když ten matematický princip je ve své podstatě celkem jednoduchý a známý, tak přímě ten program k tomu, aby dobře fungoval, byl velký problém. Obrovským problémem byla třeba prachová zrnka ležící na čipu, protože takové prachové zrnko je perfektní ostrý bod,
který je daleko kontrastnější než celá sluneční korona. Takže pokud se nějak nevyrovnáte s prachem, tak zjistíte, že všechny ty obrázky jsou neposunuté a dokonale sedí na sobě, protože prach sedí na sobě. A tak dál. Čili je tam spousta záludnosti a trvalo to několik let, než jsme toto dali dohromady. Ten program je mým dílem, ale velmi důležitou roli tam sehrál algoritmus rychlé Fourierovy transformace, který vytvořil Jindra Nový, který umožňuje velmi rychle počítat Fourierovu transformaci i na maticích, které mají dnes kolem 25 milionů prvků. No, já už jsem se zde zmínil o problému práh. Toto vypadá jako, že to je problém jakýsi marginální, že to není nic důležitého. Opak je pravdou. Problém prachu ležícího na čipu je, dá se říct, noční můra celého zpracování tady těch obrazů, protože ten prach způsobuje velké potíže jak při tom geometrickém sesazování, tak potom při fotometrické kalibraci, protože v tom obraze jsou jakási špatná místa, která nemají správné vlastnosti. No a sehnat fotoaparát, který má čip, na kterém není žádné zrnko prachu, to se vám nepodaří. A i když ho budete mít, tak v okamžiku, kdy tam budete šroubovat ten dalekohled nebo ten objektiv, o tuto vlastnost toho fotoaparátu přijdete. Takže nezbylo nic jiného, než vyrobit další speciální program, který se zabývá odstraňováním toho prachu. První krok je, že se ta místa, která jsou vadná, kde leží prachová zrnka, musí nějakým způsobem nalézt. To je jakási detekce toho prachu. Ta může být od automatické až po vyloženě ruční. A teď přijde daleko horší krok. Co s tím? My víme, že tady toto místo je špatně, no ale pokud bychom k tomu přistoupili způsobem, který je běžný u retušovacích programů, jako je třeba Photoshop, no tak bychom to třeba nějakou interpolaci nahradili, nebo bychom vzali razítko a kousek odtud bychom orazítkovali sem. Je sice pravda, že tím bychom se toho smeti zbavili, ale tím pádem bychom zase vyrobili něco, co v té koroně není. Čili tento způsob je naprosto nepřijatelný. Čili ten program funguje tak, že pokud máme obrazy z jiného přístroje, ze stejného místa, ze stejnou nebo delší ohniskovou vzdálenosti, tak se z toho obrazu berou záplaty, které se přesnou fotometrickou kalibrací nakalibrují tak, aby zapadly tady na toto místo a tou záplatou se pak nahradí ten původní obraz. No a výsledkem pak je tento obraz, drobné nedostatky nejsou. No, teď přijde snad asi nejhorší část celého problému, totiž syntéza jediného obrazu z těch všech obrazů dohromady. Tak jak to v aplikované matematice bývá, to, co se zdálo na začátku jako absolutně nejjednodušší, se nakonec ukázalo ve skutečnosti nejhorší. Totiž já jsem na začátku říkal, že závislost hodnot těch pixelů na intenzitě světla je lineární. Takže jestliže vezmete obraz ze dvojnásobnou expozicí, tak proti obrazu s poloviční expozicí by měl hodnoty pixelů mít vynásobeny pouze dvěma. Nic víc. To je strašně jednoduché. Ovšem, to je pravda pouze částečná. Zaprvé ten čip není dokonale lineární, ale co je ještě horší, v tom obraze se vyskytuje rozptýlené světlo. Čím větší je kontrast, tím větší je rozptýlené světlo, které způsobuje optika, které má víceméně neznámé vlastnosti a které tu kalibrační proceduru naprosto zbourá. Takže nakonec jsem vytvořil jakýsi program, který sice pracuje s lineárními transformacemi, proto se jmenuje Linear Digital Image Composer, ale ta lineární transformace není až tak úplně lineární v tom, že vlastně koeficienty té transformace se počítají v závislosti na úhlech, vzdálenostech a tak dál. No a potom opět pomocí mé oblíbené Fourierovy transformace se jakýmsi způsobem snažím zbavit těch efektů, které jsou způsobeny optikou. No a na závěr tohoto snažení z několika desítek nebo i stovek, třeba v případě těch obrazů zatmění slunce, které za chvíli uvidíte, jeden obraz vznikl tak většinou ze 700 obrazů, tak vznikne takovýto výsledný obraz. Možná, že vás příliš nenatchne, ale on je pro nás téměř neviditelný, protože on má lineární závislost hodnoty obrazových bodů na jasu. A když si uvědomíme, že hodnoty těch pixelů jsou tady řádově v desítkách milionů a tady v jednotkách, tak je samozřejmě jasné, že na obrazovce tohoto počítače nebo na tom displeji nemůžeme nic rozumného vidět. I když tu škálu zlogaritmujeme, aby to bylo pro lidské oko přece jenom trochu pochopitelnější, tak i tak
nic zajímavého neuvidíme. Ovšem pozor na to, tyto obrazy už jsou zajímavé z vědeckého hlediska. My můžeme matematicky zkoumat ten obraz, my můžeme zjišťovat, jaká je jas v těch bodech, jak je tam gradient toho jasu. Můžeme vytvořit třeba izofoty, což je konkrétně to, co ten program právě teď vytvořil. Já bych vám na těch izofotách chtěl ilustrovat, jak obrovský kontrast v tom obraze vlastně je. Izofoty jsou čáry, které spojují místa se stejným jasem v tom obraze. Tato první izofota má jas 1 a každá další izofota představuje dvojnásobný jas. Takže budeme-li počítat, tak to je 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048. Čili jenom v tomto obraze, v té koroně, jsme napočítali kontrast převyšující 1:2000. Pokud bychom vzali tady ty výstupky, co jsou protuberance, tak bychom se dostali ještě podstatně dál. Takže s tímto kontrastem my se teď musíme nějak vyrovnat. No a tady teď přišlo to, s čím jsme si hráli vlastně nejdýl. Nalézt transformaci, která by nějakým způsobem převedla tady tento obraz, na kterém lidské oko skoro nic nevidí, do obrazu, který by se velmi podobal tomu, jak to vypadá v realitě. Tady se teď musí vzít v úvahu především vlastnosti lidského oka. Lidské oko vidí věci úplně jinak, než to vidí digitální fotoaparát, nebo než to vidí klasický fotoaparát. Jestli jste si všimli třeba na tom obrázku, který jsem vám ukazoval hned na začátku, tak měsíc byl jasnější, ten střed měsíce, tady tato oblast, byla jasnější než okrajové partie toho obrázku, což je realita. Kdybyste změřili jas tady v tomto místě, tak zde je jas vyšší než někde v těchto místech. Ovšem, ve skutečnosti to tak lidské oko vůbec nevidí. Vy, když se díváte na tu oblohu, tak vidíte sytě černý měsíc, naopak v těchto místech vidíte modrou oblohu. Je to způsobeno úplně jiným principem, na kterém funguje lidský zrak. Lidský zrak není v žádném případě fotoaparát. Fotoaparát zaznamenává intenzitu světla. To je vlastně měřící zařízení, které pro každý obrazový bod říká, jak intenzivní bylo světlo v tom daném bodě. Zatímco lidský zrak je zařízení na srovnávání intenzity. Řekli bychom diferenciální analyzátor. On změří intenzitu světla nikoliv absolutně, ale on ji pouze srovná s okolím. A tady z těchto jednotlivých měření postupně v našem vědomí vzniká jakási virtuální realita, kterou vidíme. Čili my vůbec nevidíme ten obraz, na který se dívá lidské oko. Prosím vás, to, že tomu tak skutečně je, je pravda, protože kdybychom si představili lidskou sítnici oka jako čip a mysleli si, že náš zrak funguje jako video, to znamená, že přenáší ten obraz z té sítnice do mozku a my ho vidíme, tak uprostřed toho obrazu by musela zjet velká černá díra, protože uprostřed sítnice ústí zrakový nerv a tam je takzvaná slepá skvrna, kde nevidíme vůbec nic. Přesto nikdo z nás zřejmě uprostřed obrazu žádnou černou díru nevidí. Což je dáno vlastně tím jiným fyzikálním principem, nebo v tomto případě biologickým principem snímání toho obrazu. No a jak jsem vám se tady zmiňoval, jak si trošku s jakousi legrační nadsázkou, že hledáme jakousi pišvejcovou transformaci, tak tady ten program Corona je vlastně program, který si klade za cíl v rámci daných možností nasimulovat vlastnosti lidského oka tak, abychom z toho obrazu zahodili všecko to, co nepotřebujeme, to jsou především informace o jasu v tom daném bodě, a nahradili je informacemi, které potřebujeme, to jsou informace o tom, jaký je jas v daném bodě ve srovnání s jeho okolím. Čili tam vůbec nejde o to, jaká je absolutní hodnota toho jasu, ale o to dodržet lokální vlastnosti toho obrazu. No a na závěr poslední program, který dostane už vlastně obraz zpracovaný tou koronou, je program, který se jmenuje ACC. Je to program, jehož autorem jsem já a můj kolega Pavel Štarha, který vlastně dokončí celkové zpracování toho obrazu. Smyslem toho dalšího zpracování je například přesná geometrická kalibrace toho obrazu, například pomocí přesného měření pozic hvězd se musí zjistit, jak je ten obraz otočený v ústí soustavě souřadné, kde má slunce střed a tak dál, protože tyto obrazy potom slouží k dalšímu zpracování a tam tyto informace jsou velice důležité. No a mám-li to zakončit trošku zase s takovou mírnou humornou nadsázkou, já jsem vám slíbil, že
je to od dopadnutí fotonu na čip až teda po internet, tak nakonec mě nezbylo nic jiného, než napsat automatický generátor webových stránek, protože těch obrázků je velké množství a kdybych měl těch několik set webových stránek udržovat vlastníma rukama, tak bych se z toho zřejmě zbláznil. Takže jsem si vyrobil takové udělátko, které generuje stránky. No a postupně v rámci tady toho našeho snažení vznikaly další a další programky, mimo jiné také program, kterým teď promítám tuto prezentaci, protože dosud se mě nepodařilo naučit se PowerPoint, který je na mě trochu složitý. No a proto, když jsem tady s trochou nadsázky řekl, že je to od čipu po internet, tak ač to zní možná trochu divně, ale je to skutečně pravda, v celém tom procesu zpracování není nic jiného než software, který jsme vytvořili my sami, čili není v celém tom řetězci zapojeno skutečně vůbec nic. Dokonce i copyrighty pod ty obrázky se píšou udělátkem, které jsme si na to udělali. Takže to je jenom jaksi pro ilustraci, jakou práci to vlastně dalo. No a kdybyste se mě teď na závěr zeptali, jestli je to těžké z těch vstupních dát dosáhnout tady tohoto obrázku na internetu, tak vám neodpovím hned. Já odpovím trochu okliko. Já jsem učitel a jak člověk postupně stárne, tak má stále větší nutkání udělovat mladší generaci cenné rady do života. To je bohužel takový úděl lidí vyššího věku. No a prostě já jsem vždycky mým studentům říkával, pamatujte si studenti, že v matematice neexistují jednoduché a složité věci. V matematice jsou věci, kterým rozumíte, které umíte a ty jsou strašlivě složité. A potom věci, které nechápete, kterým nerozumíte a ty jsou pekelně složité. A mezi tím není vůbec nic. Mezi tím není vůbec žádná přechodová oblast. Takže já si teď znovu položím otázku. Je to jednoduché nebo složité vytvořit takovýto obraz? Řeknu vám, je to složité. Ovšem z toho jednoznačně plyne, že tomu nerozumím. Že doteďka opravdu úplně nechápu celý ten proces a to je skutečně pravda. Tam je spousta nevyřešených problémů. Hned na začátku vlastně při kalibraci těch obrazů některé čipy jdou skalibrovat dokonale, jiné vykazují různé artefakty, kterých se neumím zbavit. Nepodařilo se zautomatizovat to sesazování obrazu. Taková ta původní představa, že vezmu obrazy, zmačknu knoflík a za 2 hodiny z toho vypadne výsledný obraz, je naprosto mizivá. Ten software je stále méně user-friendly a stále více a více mě nutí jaksi zasahovat do toho zdrojového kódu. Takže i když vám tady ukážu nějaké obrázky, tak dopracovat se k ním byla poměrně dosti velká fuška. No a já si myslím, že teď už jsem vás dostatečně dlouho tady otravoval matematickými úvahami a teď už bychom se mohli začít zabývat skutečně tou expedicí za úplným zatměním slunce. 1. srpna letošního roku nám matka příroda opět umožnila pozorovat na zeměkouli úplné zatmění slunce. Jak vzácný je to úkaz? Velmi. Kdybyste si stoupli na nějaké místo na zeměkouli a řekli, já tady budu zatvrzele čekat tak dlouho, až tady bude úplné zatmění slunce, tak střední doba čekání by byla 360 let. Takže vidíte, že pokud to zatmění slunce chcete vidět, tak musíte po té zeměkouli cestovat. Pokud jste ochotni cestovat, tak se ta situace trochu zlepší, protože těch zatmění je tak asi 60 za století. Takže za nějaký, řekněme, rok a půl, 2 roky se vždycky na Zemi nějaké zatmění vyskytne. No a tady to letošní zatmění procházelo, jak ukazuje tady tahle tato mapa, vlastně někde kolem severního zemského pólu. Zde přešlo na Sibiř do Ruska, postupně šlo do Mongolska a skončilo někde při západu slunce v Číně. Pokud se rozhodnete, že chcete pozorovat úplné zatmění slunce, tak snad nejdůležitější informace je o počasí. Když si uvědomíte, že toto zatmění trvalo 2 minuty, tak to, jestli v ten daný moment je někde jasno nebo není jasno, je naprosto kritická věc. Jeden jediný obláček může zničit úplně všechno. Takže tato mapa, kterou vyrobil známý specialista na tuto problematiku Jay Anderson z NASA, vlastně ukazuje, jaká je pravděpodobnost, že budou na daném místě mraky. Vzniklo to na základě dlouhodobého statistického výzkumu. Tady se podívejte, vlastně ta místa, která jsou modrá, nebo tady taková, řekněme, šedá, tak to jsou místa s katastrofální předpovědí, čili tam vůbec nemá cenu se snažit. Čili když se podíváte, tak tuto oblast vlastně celou můžete vyloučit, ta nemá smysl. No a celé to začne být nadějné v místech, kde se vyskytuje tady taková ta vojenská zelená barva,
To jsou místa, kde je přibližně 50% šance, že se to povede, což začíná být v podstatě na Sibiři, potom v Mongolsku i v Číně. A vidíte, že jsou zde takové ostrůvky, kde to je ještě trošičku optimističtější. To jsou ostrůvky, které se nachází v poušti Gobi. No a právě při pohledu tady na tuto mapu jsme vytipovali dvě místa, kam bychom měli jet. Proč dvě? Již po několikáté se pokoušíme uspořádat něco, čemu říkáme anglicky Shadow Tracking Expedition, což je vlastně snaha uskutečnit expedici tak, aby pozorovatelé byli rozloženi pokud možno na různých místech podél toho pásu totality, což zaprvé minimalizuje riziko, že se nepovede vůbec nic, ale hlavně pokud se to povede z více míst, tak máme k dispozici unikátní informaci ne o tom, jak ta korona vypadala v daný časový okamžik, ale máme informaci z různých časových okamžiků, a nebo jak se nám to podařilo v roce 2006, dokonce poměrně hustou animaci, složenou ze 6 různých obrazů, vzájemně rozložených v časovém intervalu téměř hodina a půl. Letos jsme takovéto ambice neměli, protože to zatmění bylo velmi krátké a procházelo místy se špatným počasím. Čili jedno místo bylo poblíž Novosibirska, v místě, které se jmenuje Akadem Gorodok. Tam zamířila expedice Upické hvězdárny, vedená doktorkou Markovou, ve které byla i moje dcera Hana, to je ta spolupachatelka tady toho celého projektu. A já jsem zamířil s jinou expedicí, o které budu tady detailně hovořit, na jiné místo, a to v tomto případě do Mongolska. Vidíte, že to je poblíž čínských hranic, do místa, které se jmenuje Bor-Udzur, nebo aspoň na této mapě se jmenuje Bor-Udzur. My jsme ovšem byli téměř přesně tady na té centrální čáře, to znamená, byli jsme poblíž tady tohoto místa. Je 22. července roku 2008, a já sedím v historickém ruském letadle, nebo spíše ještě sovětském letadle Tu-154, které s námi letí do Ulan-Bátaru. Tak toto vypadalo při pohledu z letadla chvíli před přistáním. Ten pohled na ten škaredý kumulonimbus, ze kterého přišla docela silná bouřka, by mě až tak moc nevadil, kdybych si neuvědomoval, že v tomto místě budeme brzo pozorovat zatmění slunce, ale uvědomoval jsem si, že přece jenom zatmění slunce je ještě za dlouho, za více než týden, a že přece jenom to pozorovací místo není v Ulan-Bátaru, ale je nějakých 1600 kilometrů jinde, tak tím jsem se celkem utěšoval. No, tady jsem si ten muzeální exponát ještě vyfotil přes okno letiště. No a potom jsme už vyrazili ven. Tady vidíte Čingischánovo letiště, čili je vidět, že i Čingischán měl už kladný vztah k letecké dopravě. No a z tohoto letiště jsme se postupně přepravili do Ulan-Bátaru a zde jsme najali tři terénní auta. Byly to Toyota Land Cruiser, o kterých jsme se domnívali, že nás úspěšně dovezou na místo pozorování. Když jsme dělali původní plány, tak jsme měli takovou naivní představu, že bychom si ta auta řídili sami. Později jsme naštěstí pro nás tuto představu opustili a najali si kromě těch aut i mongolské řidiče, což bylo rozhodnutí, jak za chvíli uvidíte, naprosto správné, a pokud bychom udělali jiné rozhodnutí, tak by to s vysokou pravděpodobností ohrozilo celou expedici. Čili tady vidíte poslední přípravy před odjezdem z Ulan-Bátaru. Tady vidíte logo naší expedice, které jsme si nalepili na všechna auta. No a samozřejmě, že jsme museli udělat předstartovní obrázek, na kterém jsou všichni členové expedice, čili já vám je teď představím, budu to říkat bez titulu a zleva. Tak tady je Honza Sládeček, Hydrometeorologický ústav Praha, Karel Martišek, můj doktorant, student oboru matematické inženýrství, tedy doktorského studia matematické inženýrství na Fakultě strojního inženýrství, Peter Aniol, můj výborný kamarád z Německa, majitel velké optické firmy Astelko, která vyrábí velké astronomické dalekohledy. Mě poznáte. Vedle Vojta Rušin, sluneční fyzik, můj vynikající kamarád ze Slovenské akademie věd. Dále je to Martin Dietzl,
To je takový německý Karel Martišek, čili je to doktorant univerzity v Tübingenu a také blízký spolupracovník Petra Aniola. No a tady ti dva poslední pánové jsou pro změnu blízký spolupracovníci Vojty Rušina ze Slovenska, ze Slovenské akademie věd, Peter Zimmermann a Lubo Klocok. Takže takhle jsme se vyfotografovali před startem a vyrazili jsme. No a než jsme ještě úplně opustili Ulaanbaatar, tak jsme navštívili ještě astronomickou observatoř, kde byl oficiální start. No a tady jsem si vyfotografoval, kromě Vojty Rušina, kterou jsem vám představil, ještě profesora Batmuncha, což byl člověk, který pro nás udělal nesmírně mnoho, který se znal předtím už s naším šéfem Vojtou Rušinem a pomohl nám celou tu expedici v Mongolsku zorganizovat. Nebýt něho, tak jsme byli zřejmě ztraceni. Takže tady ještě teď uvidíte několik obrázků, jak mongolská televize s námi natáčí náš odjezd, jak jim poskytujeme rozhovory. No a za chviličku se vydáváme na cestu do pouště Gobi. Zde vidíte GPS-kový záznam, čili ta cesta je úplně přesně nakreslená do té digitální mapy, který jsme projeli. Město Ulaanbaatar je od místa, které se jmenuje Eclipse Camp, čili to pozorovací místo, vzdálené 1150 km vzdušnou čarou, čili tato cesta představuje asi 1600 km jízdy automobilem tam a 1600 km zpátky. Naše představa, nebo teda aspoň moje představa, vypadala taková, že větší část bude po asfaltové silnici a potom někde odbočíme prostě do pouště a tam si postavíme stany. Ta představa byla opravdu hodně naivní, protože jen co jsme opustili Ulaanbaatar, tak po pár desítkách kilometrů se silnice změnila v takovouto poušť a nic, co by připomínalo silnici, jsme potom po zbytku cesty v podstatě neviděli. Ta země je neuvěřitelná pustina. Je tam hustota obyvatel snad asi 0,7 nebo 0,6 obyvatele na čtvereční kilometr a to ještě skoro všichni bydlí v Ulaanbaataru. Takže v podstatě mimo ten Ulaanbaatar není prakticky nikdo. No a když jsme prostě jeli tou pustinou, tak prostě jsme byli rádi, když jsme narazili vůbec na nějakou známku civilizace. Jedna z nich je tady na tomto obrázku, to je monument, který je věnován zvláště inteligentnímu koni. Mně se to jeví jako velmi pozitivní, protože když jezdíte po světě, tak jsou tam většinou takové sochy těch vojevůdců a tak dále, kteří něco zdevastovali nebo někoho si podrobili. No, mně se jeví takový daleko morálnější postavit pomník koni. Ten takové divoké věci jako lidi nedělá, takže já si myslím, že to byla docela pěkná zastávka. No a tady teď vidíte typickou ukázku mongolské krajiny a takhle vypadá hlavní cesta, která je na mapě vyznačena červeně. To znamená, to je ta hlavní páteřní magistrála procházející celým Mongolskem, kterou najdete dokonce i ve velkém zeměpisném atlase, čili je to vlastně důležitá dopravní tepna. Jo, tady vidíte tu dopravní tepnu. No, čili toto jsou takové pěkné večerní náladové obrázky. No a my jsme vlastně první den ujeli tady tuto trasu, což je nějakých asi 650 kilometrů. Vzhledem k tomu, že jsme vystartovali někdy o 10:30 a jeli jsme téměř bez jakékoliv cesty, tak je to neuvěřitelný výkon těch řidičů a to, že vydrželi řídit 14 hodin, mně připadne jako neskutečná věc. A to jaksi svědčí o tom, že my bychom neměli sebe menší šanci něco takového zvládnout. No, takže teď se můžete podívat, jak vypadá někdy cesta a někdy necesta v mongolské poušti Gobi. Takhle to občas vypadalo při pohledu z okénka našeho auta. Když se podíváte z druhého okénka, tak tam vidíte druhý automobil z naší expedice, což svědčí o tom, že žádná cesta, po které bychom jeli, tam vlastně není, že jsou tam pouze nějaké vyjeté koleje v poušti. No a tady tímto terénem se naši řidiči řídili 80 a někdy taky 100 kilometrovou rychlostí. Já si dovedu představit, že bych to 20 kilometrovou rychlostí projel taky. Ovšem potom není zcela jasné, kdybychom tam byli na to zatmění slunce. Setkat se v poušti s nějakou civilizací je skutečně problém, ale taková místa skutečně jsou. Vždycky po několika stovkách kilometrů jízdy jsme narazili na nějakou civilizaci. V tomto případě to byly jurty postavené poblíž takové pěkné říčky v poušti. A vidíte, že civilizace se nezapře, jsou to především satelitní antény a sluneční kolektory. No, tady vidíte, jak se překonává taková řeka, mosty tam samozřejmě neexistují.
No, tento obrázek svědčí o tom, že jsme v zemi, kterou ovládá převážně buddhismus. My jsme se také u této hromady zastavili a položili jsme na ní kamínek, protože když se podíváte na tu oblohu a uvědomíte si, že za pár dní má být zatmění slunce, tak jsme si to nesměli rozházet vůbec nikým. A proto jsme na každou takovouhle hromadu pár kamínků vždycky položili. Toto je takový typický obrázek, který bych mohl nazvat 300 km přede mnou a 300 km za mnou nic není. Takhle skutečně ta cesta vypadá a mohu vám říci, že mě při tomhle pohledu nebylo vždycky úplně dobře. Nesnad z toho, že bych měl strach, že tam třeba zemřeme hladem, to asi rozhodně ne, protože tam zase nějaká auta jezdila, čili kdyby se to auto pokazilo, tak by nás tam určitě někdo našel časem. Ale ta představa, že pokud by se to auto pokazilo, tak by asi byl velký problém se dostat zavčas na to pozorovací místo. No, to, my už jsme vlastně v tomto případě druhý den na cestě a vidíte, že to počasí je stále mizerné. Takovým zpestřením v té poušti byla stáda velbloudů. Ti velbloudi byli velmi sympatičtí, lidi se příliš nebáli, takže se dali vyfotografovat i z poměrně malé vzdálenosti. Teď bych se možná na tomhle obrázku měl zmínit něco o počasí. Jaké počasí vlastně panovalo v té poušti Gobi? Ta poušť Gobi je obrovská náhorní planina o poměrně vysoké nadmořské výšce. V tomto místě jsme se nacházeli nějakých 1500 metrů asi nad mořem. Ale když se podíváte, tak do nedohledna je to vlastně rovina. No a to způsobuje, že jsou tam poměrně velké zvraty počasí. Že to není tak, jako když nějaká studená fronta se tak líně plazí přes ty alpské hřebeny tady v Evropě. Tady vlastně to počasí vypadalo tak, že chviličku krásně svítilo slunce a tady v dálce vidíte průtrž mračen. Druhého dne jsme se dostali až do města Altaj, no a třetí den naší jízdy jsme měli v plánu se už dostat vlastně až do toho kempu, kde jsme chtěli pozorovat zatmění slunce. Jenomže věděli jsme, že to nebude tak lehké. Zatímco zde jsme projížděli pouští, tak tady musíme překonat poměrně vysoké pohoří Altaj. Tady už se k tomu pohoří blížíme, vidíte ho v dálce. Toto projíždíme jednou z vesnicí. Tento obrázek jsem si vyfotografoval pro krásnou kombinaci takové klasické architektury s moderní technikou. No a čím více se blížíme vlastně k tomu pohoří, tak to začíná se měnit ta krajina, je zelenější, protože je tam samozřejmě větší množství srážek. No a vlastně příjezd do toho pohoří Altaj byl pro nás takovým docela šokem, protože jsme si na první pohled neuměli úplně představit, že to auto vlastně tak komplikované a vysoké pohoří vůbec překoná, protože na první pohled se zdálo, že tam žádné cesty nejsou. Ale naštěstí ti řidiči byli dobře informováni a věděli o poměrně solidní cestě, která prochází právě tím Altajem na opačnou stranu, kam jsme se potřebovali dostat. Tady vidíte krátkou zastávku ve výši asi 2400 metrů, to znamená, teď už se nacházíme vlastně v srdci toho Altaje. A tady v dálce vidíte vlastně cestu, po které jsme přijeli. Takže tady jsme si udali krátkou přestávku, aby jsme se mohli podívat na to, jak vypadá ta poušť kolem nás. No a vyrazili jsme dál. Nejvíc ze všeho nás sužoval prach. Já jsem z toho prachu měl opravdu velký strach, protože jsme vezli optiku, vezmi se digitální fotoaparáty a je vám samozřejmě jasné, že prach je největším nepřítelem. I když jsme měli všechno pečlivě zabalené, tak samozřejmě takový jemný prach se dostane všude. No a ještě větší strach než o ty fotoaparáty a o tu optiku jsem měl o počítače. Vezli jsme sebou 3 notebooky a když se uvědomíte, že nějakých 14 nebo 15 hodin denně ten notebook byl otřásán a otloukán v tom automobilu, tak považuji za naprostý zázrak, že ty notebooky přežily cestu nejenom tam, ale cestu zpátky. Co by se stalo, kdyby se některý z nich pokazil, si v tento okamžik neumím úplně představit, ale v každém případě by to výrazně ohrozilo výsledky naší expedice. Tady už jsme překonali ten hlavní hřeben Altaje, nacházíme se na opačné straně, ze které jsme přijeli a díváme se na 4000 horu, která je přímo nad námi, která je pokryta ledovcem. No, je strašná škoda, že nemáme více času, protože ta poušť Gobi není jenom nehostinná pustina, ale na některých místech to byla taková kvetoucí zahrada. Tady například vidíte trávničku a hvězdici alpskou, které kvetou v té na první pohled nehostinné pustině. No a tady teď vidíte zastavení nad mapou. Řidiči vlastně jeli do místa, kde předtím nikdy nebyli.
Takže pokud jsme na cestě výjimečně někoho potkali, tak okamžitě zastavili a ptali se na cestu a dělali to mnohokrát. To znamená, když se někoho před pěti minutami ptali a potkali nové auto, tak se pro jistotu zeptali znovu. No a teď se nemohu nezmínit o defektech. Byli jsme tři auta a toto je konkrétně naše auto a v tomto okamžiku jsme měli za sebou pět defektů, pět píchlých pneumatik. Pozoruhodné bylo, že všech pět píchlých pneumatik bylo na našem autě. Pokud bychom se na to podívali z hlediska pravděpodobnosti a formulovali úlohu tak, že máte tři stejné automobily, které mají tři stejné sady pneumatik a jedou stejným terénem a ptáte se, jaká je pravděpodobnost, že právě jedno auto pětkrát po sobě píchne pneumatiku, tak prostým a jednoduchým výpočtem zjistíte, že to je 1:343. No, tady vidíte, že vlastně kdekoliv v té poušti je voda, tak je tam taková zelená oáza a okamžitě se tam usídlili lidé. No a v tomto okamžiku už velice spěcháme, protože blížíme se k okraji pásu totality a rádi bychom byli do večera na tom správném místě. Jenomže, jak je patrné tady z těchto obrázků, den se postupně chýlí ke konci, stíny se protahují a náš cíl je stále v nedohlednu. No a nakonec to dopadlo tak, že jsme zatmněli nějakých 30, možná 40 kilometrů před cílem naší cesty, a nezbylo nám nic jiného, než přenocovat v autech a vyčkat do rána, abychom dojeli ten poslední zbytek cesty do našeho základního tábora, odkud budeme pozorovat zatmění slunce. Ráno jsme nasedli do auta a překonali řeku, u které později budeme stavět náš tábor. No a tady se teď už nacházíme uvnitř pásu totality a jde o to najít to správné pozorovací místo. Čili přenosovali jsme někde zde v těchto místech a zbývalo dojet tady tento maličký kousek. Tady teď čekala pro mě velice nepříjemná úloha, ze které nemám nikdy radost a při které mám vždycky strach, že udělám nějakou chybu. Pomocí kalkulátoru, čili softwaru, který jsme si stáhli z internetu, počítám přesně parametry zatmění v tom daném místě, čili s GPS-kou si změřím, kde se nacházím, zadám tyto souřadnice a nadmořskou výšku do tohoto kalkulátoru a mám všechny parametry zatmění. Vypadá to velmi jednoduše, ovšem představa, že tam uděláte špatně jednu desetinou tečku a na tom zhavaruje celá expedice, je děsivá. Takže zadával jsem to do toho několikrát, než jsem vyřknul to závěrečné rozhodnutí, jsme na místě, tady zůstaneme. No a toto je první okamžik, kdy začínáme stavět náš tábor a vykládáme náš kufr, o kterém se nemohu nezmínit. Toto je legendární kufr, na který budu doživotně vzpomínat, protože jeho hmotnost je 56 kg. A pokud vás zajímá, jakým způsobem se tento kufr dostal z pražského letiště do pouště Gobi, tak mi věřte, že jako příruční zavazadlo v kabině letadla. Chtěl bych tady na tomto místě opravdu nesmírně poděkovat za pochopení letecké společnosti Aeroflot a všem, kteří na tento kufr narazili, protože to od nich vyžadovalo opravdu velkou dávku tolerance, ale zjistili, že v tom bomba není a když jsme jim vysvětlili, že to je zařízení na expedici za zatměním slunce, tak ku podivu tento kufr prošel. Čili to považuji možná za stejný zázrak, jako to, že se ta expedice nakonec podařila. Jsme v poušti Gobi, nad námi je velká obloha a na ní jsou takové krásné halové jevy, to jsou takové ty duhové oblaky. Ovšem, já z toho moc velkou radost nemám, když si představím, že na téhle obloze chceme pozorovat úplné zatmění slunce. Tady jsme dorazili na místo a řidiči právě si začínají připravovat večeři. Vidíte, že to dělají takovým, řekněme, typicky automobilistickým způsobem. A ještě bych se snad zmínil o palivu, které tady používají. Vzhledem k tomu, že jsme v poušti, kde nejsou vůbec žádné stromy, tak jediným palivem, které je k dispozici, je buď velbloudí nebo jačí trus. Takže na tom připravují právě tuto večeři, takže tady se na ně právě pochutnávají. No a my zatím čekáme, než nám místní lidé, které sehnal profesor Batmunch, postaví jurtu. Pozorovat stavění jurty byl skutečně unikátní zážitek. My jsme tomu nevěřili, jak rychle je možné z tohoto dovezeného materiálu postavit jurtu.
Přitom to stavilo velmi malé množství lidí, včetně malých dětí, jak vidíte tady na tomto obrázku. A ta stavba probíhala neuvěřitelně rychle, takže za nějakých 20 minut z té hromady tyček, hromady velbloudích kůží a plátna stála krásná jurta, která měla několik izolačních vrstev a poskytovala i v té nehostinné poušti naprosto výborné podmínky pro přebývání a dokonce i pro výborné podmínky třeba pro montáž techniky. Tento obrázek už vypadá velice idylicky, že se za chviličku můžeme nastěhovat, že nám ke štěstí vůbec nic nechybí, ale bohužel ke štěstí nám chybělo docela hodně, jak ukazuje tady tento obrázek. Na tom místě, což bych neočekával, bylo neuvěřitelné množství komárů a muchniček. Komáři jsou pro mě naprosto příšerná stvoření, která mě dovedou zkazit noc u nás doma, ale musím říci, že komáři jsou naprosto nic proti muchničkám. Muchnička je natolik malá, že není vidět. No a během pár hodin proměnili tyto mrňavé mušky naše nohy prostě v obrovské mokvající rány a měli jsme šíleně oteklé nohy, prostě byl to nesmírně nepříjemný zážitek. Ovšem místní lidé si okamžitě věděli rady. Zatímco my jsme bezradně bojovali s muchničkami, tak oni použili osvědčený prostředek. Tím osvědčeným prostředkem je opět jačí trus. To je univerzální materiál, který se tam používá úplně na všechno. A celé to funguje tak, že se ta hromádka toho jačího trusu zapálí a v momentě, kdy hoří, tak se na ní dupne, ono se to zahasí a ono to začne dýmit. No a tím vznikne takový štiplavý, dusivý dým. No a celý účinek je založen na tom, že člověk vydrží mírně víc než muchnička. Takže tady vidíte naše řidiče, jak nás zadymují. No, takže tady je taková večerní idylka v našem táboře, pohled na krásné červánky. Někde tady bude úplné zatmění slunce. Zde je ranní pohoda v jurtě. Když jsme první den dostali otázku, jestli bychom si přáli snídani, tak jsme samozřejmě s potěšením řekli, že budeme rádi, když nám ti místní lidé připraví snídani. A představovali jsme si, že ráno dostaneme něco jako chleba s marmeládou a k tomu kafe. Zmýlili jsme se. Byla to vařená ovce, tedy téměř v celku. Takže snídani byla opravdu velmi vydatná, takže další jídlo byla v podstatě až večeře. Vzhledem k tomu, že cesta na místo proběhla zcela bez problému, tak nám zbyl nějaký čas, protože my jsme tam museli mít samozřejmě rezervu pro nějaký případ havárie. Takže jsme se vydali nejprve na pěší vycházku pouští Gobi a potom i na takovou maličkou objížďku autem. Ty pohledy byly úžasné. Tady se můžete podívat, jak vypadá poušť Gobi v bezprostřední blízkosti našeho tábora. Ovšem, já při celé té procházce jsem měl stále stísněné pocity. Podívejte se na tu oblohu a představu, že vlastně za 3 dny budeme pozorovat úplné zatmění slunce. Už jsme v tom Mongolsku byli asi 7. nebo 8. den a ještě nebyl ani jeden jediný den, který by umožnil úspěšně to zatmění pozorovat. Čili byl jsem stále nervoznější a nervoznější. To, co zde vidíte z dálky, je náš tábor, který byl u takové malé říčky, což byl zřejmě zdroj těch komárů a muchniček, ale samozřejmě též zdroj vody, který jsme potřebovali. No a tady se teď můžete podívat, jak vypadá poušť Gobi v nejrůznějších místech, tak ve vzdálenosti 5 až 20 kilometrů od toho našeho tábora. Jsou tam písečné duny, jsou tam velmi zvláštní rostliny, jsou tam takové krásné bonsaje, které by se určitě líbily každému u nás doma v květináči. Je tam prostě naprosto fascinující příroda. Je škoda, že jsem si tohle toto nemohl prohlédnout po zatmění slunce, protože bych z toho měl asi úplně jiný požitek. Za zmínku stojí toto malé vyschlé jezírko, které je pokryté solí. Já jsem tu sůl chutnal, čili je to zřejmě chlorid sodný, ale je v něm ještě spousta dalších věcí, protože to mělo docela odpornou chuť. Ale mě fascinuje spíš jiná věc. Všimněte si, že v tom rostou rostliny. Mé biologické znalosti jako u matematika jsou velmi chabé, ale představa, že něco roste v čisté soli, což má 100% koncentraci, je v hlubokém rozporu s mými středoškolskými znalostmi, jak fungují osmotické membrány a podobně, čili nedovedu si vůbec představit, jak to ty rostliny tam přežijou, ale je vysoce pravděpodobné, že nechodili do školy, čili nevědí, že tam nemají růst a tím pádem tam prostě rostou. No, teď jsme se vrátili zpátky do naší jurty, blíží se zatmění, takže
přestává takovéto klidné období, kdy jsme se dívali kolem sebe a začínáme se zabývat už bezprostředně problematikou toho zatmění. Tady vidíte Karla, jak ladí program pod operačním systémem Linux pro řízení Canonu 5D. A tady vidíte Martina Ditzla, jak ladí pod operačním systémem Windows řízení Canonu 1DS Mark III. Proč jsme neřídili tento fotoaparát také tím úžasným programem pod Linuxem? Bohužel ten program je dělaný na určité typy fotoaparátu a my jsme tento velmi drahý fotoaparát neměli k dispozici předem, takže nebylo možné zařadit komunikaci s tímto fotoaparátem do toho programu. Takže nezbylo Martinu Ditzlovi nic, než použít nějaký software, který dostal od firmy Canon a vytvořit jakousi aplikaci pod Windows. Přiznám se mě potom po expedici, když jsme seděli večer v Ulan-Bátaru a popíjeli pivo, tak mi říkal, že jednou v noci se probudil s krupěmi potu na čele, protože se mu stal hrůzný sen, že během zatmění se na tom displeji objevil nápis na ploše jsou nepoužívané ikony, chcete je odstranit? Takže jistě tušíte, že prostě úloha Martina opravdu byla velmi složitá. No, zatímco my jsme se zabývali záležitostmi počítačů a fotoaparátu, tak Petr Aniol se zabýval montováním fotografické techniky. Počasí se mírně zlepšilo, čili vidíte, že už tam nebylo úplně zataženo a ty západy slunce vypadaly trošičku jinak, ale pořád to nebylo počasí a zatím nebylo dobré počasí a nebyl jediný večer, který by umožnil to zatmění úspěšně pozorovat. Něco úžasného ovšem byla noc v poušti Gobi. To místo, kde jsme byli, je neuvěřitelně daleko od jakékoliv civilizace. Tam by snad bylo možné udělat kružnici o poloměru 400-500 kilometrů, kde není žádné větší osvětlení. Takže tam byla nezdevastovaná obloha. Obloha nezdevastovaná umělým osvětlením. Já bych povinně všechny konstruktory svítidel v naší republice poslal na exkurzi do Mongolska, aby se podívali, jak vypadá hvězdná obloha. Pokud někdo urazí barokní soše ruku, tak je to barbar. Pokud někdo pošlape záhon tulipánu a zničí práci jiných lidí, tak je to barbar. Pokud někdo zkazil hvězdné nebe nad našimi hlavami, tak je to barbar. A je to zkažené proto, že svítíme do oblohy místo proto, abychom svítili na zem. Skutečně ten pohled na to, jak vypadá hvězdné nebe v místě, kde se svítí správně, to znamená, kde se nevysvítí většina drahé elektrické energie do oblohy, ale do země, je skutečně fascinující. Já vám ukážu například, jak vypadá poměrně krátká expozice digitálním fotoaparátem Mléčné dráhy v místech, kde bychom na naší přesvětlé obloze neviděli prakticky vůbec nic. Tady toto je mlhovina, která se jmenuje Laguna, tato se jmenuje Trifid a v Brně mohou být ty mlhoviny nějakých, já nevím, 15, maximálně 15 stupňů nad obzorem v létě. V tom Mongolsku tomu nebylo příliš jinak, protože to Mongolsko se asi tak dramaticky neliší, co se týče zeměpisné šířky od Brna. Přesto ty mlhoviny tam byly vidět pouhýma očima. Byl to prostě úžasný pohled. Jediné, co je na tomto obrázku jiné, než co vidí lidské oči, je to, že lidské oči nevidí ve tmě barevně, že to vidí prostě černobíle. Toho pohledu na to hvězdné nebe jsme se skutečně nemohli vůbec nabažit. No a nyní je již den před zatměním a veškeré přípravy vrcholí. Počasí se výrazně zlepšilo, všimněte si, že už je modrá obloha a Petr Aniol začíná montovat definitivně přístroje. Všecko probíhá naprosto normálně a my jsme si říkali, konečně je den, kdyby to prošlo. To znamená, že kdyby večer bylo zatmění, takže by bylo asi jasno. Ale i to jsme se zmýlili. Kolem poledne se objevil takovýto kumulonimbus a z něho začalo v dálce pršet. Na ten kumulonimbus se sice k večeru rozpadl, ale došel přesně na to místo, kde by bylo slunce. Takže i ten den před zatměním, kdyby bylo úplné zatmění slunce, tak z toho nebylo vůbec nic. Navíc tady v tom přehřátém vzduchu se tvořily taková malá tornáda, říká se tomu rarášek, to jsou takové vzdušné víry, které chodily po té poušti. Prosím vás, na tomto místě bych chtěl rád zdůraznit, že jsem řekl malý prachový vír, kterému se říká rarášek, protože já jsem na jedné tiskové konferenci u nás na rektorátě řekl tuto větu, ale do novin se z důvodu úspory místa nebo zvýšení nákladu dostalo jenom tornádo, takže...
Takže potom lidé, co si ty noviny přečetli, se rozdělili na dvě místa, na dvě skupiny. Na ty, kteří si mysleli, že jsme hrdinové, protože jsme přežili průchod tornáda, a na ten zbytek, kteří si mysleli, že jsem... No já to nebudu říkat. No a pak už přišel ten den D. Den, kdy mělo odpoledne, v 6 hodin odpoledne, být úplné zatmění slunce. A jako zázrakem byla úplně modrá obloha, nikde nebyl ani mráček, jenom taková maličká oblačnost tady nad horami, která nás dle našeho mínění i mínění našeho meteorologa Honzy Sálečka nemohla nějakým způsobem ohrozit. A my jsme se začínali jakoby uklidňovat. Měli jsme pocit, že teda se jak si to nebe nad námi smilovalo a že snad bude jasno. Podívali jsme se na slunce dalekohledem a zjistili jsme, že je úplně klidné. Tady vidíte prostě svítící kouli, na které není žádná sluneční skvrna. Je to dáno tím, že jsme se nacházeli v té době prakticky dokonale v minimu sluneční činnosti. Sluneční činnost prochází jakýmisi cykly, ten nejznámější 11 lety. A právě v té době jsme byli s jistou drobnou toleranci v období minima sluneční činnosti. Takže jsme věděli, že ta sluneční korona bude mít jakýsi tvar, už jsme to dovedli přibližně odhadnout, ale my jsme dokonce věděli daleko víc. My jsme měli tady tento fantastický obrázek, o kterém se nemohu nezmínit. To je totiž předpověď toho, jak ta korona bude vypadat. Tento obrázek zahrál velmi důležitou roli, protože zvláště u těch přístrojů s krátkým ohniskem, my jsme museli správně orientovat ty přístroje tak, abychom ty nejzajímavější části té korony dostali do záběru. Tento matematický model vytvořil Zoran Mikić, což je Američan expert tady na tuto problematiku, který na základě informací o magnetickém poli slunce měsíc předem, slunce se otáčí kolem dokola jednou za 28 dní, čili vlastně do stejné pozice se otočí za necelý měsíc, čili on na základě těch měsíc starých dat vlastně vytvořil matematický model, který předpokládal, jak ta korona bude vypadat. Abyste, později uvidíte, že ten model je neuvěřitelně dokonalý. Abyste si dovedli představit, jak velký výpočetní problém to představuje, tak k výpočtu použil čtvrtý nejvýkonnější superpočítač na světě. Jmenuje se Ranger, je to Linuxový klaster, čili běží to pod operačním systémem Linux. Je sestaven z čtyřjádrových procesorů AMD o frekvenci 2,3 GHz. A ten procesor sestává to číslo, nebo ten počítač sestává, to číslo je skutečně správně, ze 62 976 samostatných jader procesoru. Jo? Čili vy doma v počítači máte jedno, někdy dvě jádra ve svém počítači, tak tento počítač jich má 62 976. Při tom samotném výpočtu bylo použito jenom 4368 procesorů a ten výpočet trval pouze 3,6 dne. Takže vidíte, že to byl docela úctihodný výkon a ta predikce se neuvěřitelným způsobem podařila. Mimo jiné, jeden z našich úkolů byl vytvořit obrazy, které by jsme mohli poskytnout Zoranu Mikićovi, který vlastně je pak srovnával tady s tímhle tímto modelem a tím se snažil vlastně verifikovat, jak dobré jsou tady tyto modely. Čili opravdu se skláním před tím Zoranem Mikićem, protože ten model, který nám dal dispozici, byl naprosto fantastický a v současnosti, kdy on vlastně na základě těch našich dat ty modely srovnává, tak zjišťujeme, že to bylo ještě daleko lepší, než jsme si původně mysleli. Všecko probíhalo v naprostém klidu. Zdálo se, že když ve 12 hodin začneme dělat ty závěrečné přípravy, že to tak akorát do těch 6 hodin stihneme, že to bude všecko klapat. Jenomže pak se stalo něco, o čem jsme neměli potuchy. Jak jsem mluvil tady o tom tornádu, které přes nás prošlo, tak to byl sice jenom takový malý prachový vír, ale on tam přinesl strašlivé množství prachu. A ten prach se bohužel dostal tady do této mechaniky. A i když tato osa se otáčela úplně normálně, to je ta osa, která míří na severní pól, kolem které se to zařízení celé otáčí, tak tady touto druhou osou nešlo vůbec pohnout. Ať jsme dělali s Petrem, co jsme dělali, my jsme s tím pohybovali už vlastně tak, že hrozilo nebezpečí, že tomu ublížíme, přesto se s touto osou nedalo pohnout ani kousek. To byl naprosto fatální problém, protože v tomto okamžiku nebylo možné to zařízení namířit na slunce a tím pádem vlastně všecko končilo.
Takže v jednu hodinu odpoledne, čili vlastně nebo po jedné hodině, to je necelých pět hodin před zatměním slunce, jsme celé toto zařízení měli rozebrané na stole. Čili my jsme byli ve stavu, jako kdyby jsme právě přijeli, nebo možná ještě horším, protože to nefungovalo. Veškeré pokusy o uvolnění byly neúspěšné, ale podařilo se nám to nakonec uvolnit aspoň částečně, co myslím tím částečně, že my jsme s tím sice nepohnuli, ale jemný pohyb tím dalekohledem, motorem, byl schopen s tím pohnout díky velkému převodu, který tam byl. Takže nakonec jsme to celé zmontovali a použili tento pohon a modlili se, aby nezhořel ten motor, který s tím otáčel, protože kdyby zhořel, tak to by byl konec. Naštěstí nezhořel a podařilo se to celé vlastně smontovat. V době, kdy už takhle měsíc ukusoval slunce nad našimi hlavami, tak jsme to pořád ještě montovali dohromady, seřizovali, čili bylo to opravdu něco neuvěřitelného. Abych byl zcela upřímný, tak to jsme montovali, není tak úplně pravda. Montoval to Petr Aniola, já jsem mu pouze podával kleště, šroubováky a držel věci, aby nespadly na zem. Čili celé to byla jeho fantastická práce. No a tady už vidíte, že se to nakonec podařilo a bohužel vzali za své všechny testy, které jsme měli naplánované. Já jsem měl velmi přesný rozpis, kolik hodin, co uděláme, co otestujeme, co vyzkoušíme. Nic z toho se nestalo, protože my jsme neměli vůbec žádný čas. A ty poslední finální přípravy probíhaly nějakých 20-25 minut před začátkem úplného zatmění slunce. Ale podařilo se. Podařilo se všecko smontovat. Zde vidíte 4 přístroje na jedné plošině, ohnisko 1 metr, 400 mm, 1250 mm a 400 mm, což jsou zařízení pro snímání korony, bílé korony. No a toto je podstatně složitější věc. Zde jsou 2 úzkopásmové filtry, o kterých zde budu hovořit, které mají šířku propustnosti 0,15 nanometru, které jsme použili pro jakýsi úkol, o kterém tady budu hovořit. Další filtr na čáru H alfa, no a ještě jeden objektiv ohniskové vzdálenosti 0,5 metru. Čili celkem 8 přístrojů řízených 3 různými počítači. No a tady už teď vidíte sestavu připravenou před zatměním slunce a tady už vidíte nás 3, kteří máme svůj počítač. Karel Martišek řídil svým počítačem ten experiment s úzkopásovými filtry. Ten měl, tak říkajíc, na krku tu nejdražší část aparatury, která svojí cenou přesahovala rozhodně 750 000 korun. Martin Dietzl měl na starosti pod Windows ty 2 fotoaparáty, moderní Canon 1D a 1DS, o kterých jsem hovořil, no a já jsem měl na starost zbylé 4 fotoaparáty Canon 5D a Canon 350D. No a tady teď vidíte, jak to vypadalo nějakých 15 minut před zatměním. Ovšem, prosím vás, v rámci poctivosti musím říct, že tento obrázek není autentický. 15 minut před zatměním nikdo nefotografoval, protože já to neměl ani náladu, ani čas. Čili tento obrázek byl nahrán hereckým způsobem, vlastně po zatmění, a proto nesedí. Tady ty úsměvy, to není realita, jo, tak to prostě nevypadalo. Ale naštěstí se zachoval na jednom videu autentický výraz Martina Dietzla. On totiž, když jsme prováděli jediný test 15 minut před zatměním slunce, tak ten nejdražší fotoaparát řízený pod Windows havaroval. Zůstal viset, prostě ta komunikace zamrzla. On nevěděl proč. Čili sklepajícíma se rukama mazal paměť toho foťáku a tak dál prostě. A pár minut před zatměním to celé nahodil. A on když mačkal ten enter v ten správný okamžik, tak vůbec nevěděl, jak to dopadne. No a já mám na videu tady nebo na obrázku zachycený ten moment, kdy zmačkl enter. Tady vidíte jeho výraz. No a teď už přišlo zatmění, ten enter jsme museli zmačknout s obrovskou přesností. Všimněte si, že tady na stole leží GPS, což je zdroj víceméně dokonale přesného času. A my jsme museli dosáhnout při startu těch našich programů chyby tak do 2 sekund. Dvousekundová chyba nepředstavuje žádný velký problém. Řekněme, 5sekundová chyba by už znamenala jisté problémy při zpracování těch dat. 10sekundová chyba by znamenala konec. Prostě všecko ztraceno. Zpětně vím, že tam byla chyba přibližně 3/4 sekundy, což je velmi dobré.
díky tomu výpočtu a že to zatmění začalo teda o 3/4 sekundy dřív, než jsme měli spočítáno, což je vynikající shoda. No a teď vám ukážu autentické video, jak to všechno začalo. Samozřejmě musíte pominout jako to, že to je rozklepané, je to z ruky dal to Kaja Martišek, ale myslím, že ta atmosféra je dokonalá, proto jsem to video tady zařadil. Takže uvidíte Petra Aniola, jak sundává všechny kryty z těch fotoaparátů, to jsou ty sluneční filtry, které mají za úkol zabránit poškození. V dálce už vidíte, jak se blíží z dálky prostě měsíční stín. Tady jste viděli ten zoufalý výraz toho Martina. No a teď už je vidět, jak postupně ubývá vlastně toho slunečního záření, že už bylo možné ten fotoaparát vlastně zaměřit do slunce, aniž by se ten fotoaparát poškodil. No a teď se poprvé mohu podívat do dalekohledu bez rizika, že si poškodím zrak. Já jsem měl vedle té aparatury, která od tohoto okamžiku už běžela zcela automaticky a kde jsme nemohli už do toho nějak zasáhnout, ještě takový maličký dalekohled s klasickým fotoaparátem, do kterého jsem se díval a kterým jsem fotografoval. No a takovýhle uchvatný pohled se vám naskýtá na začátku toho zatmění. Tady ty svítící body se nazývají Baileyho perly podle astronoma Baileyho, který jako první vysvětlil, jak vlastně vznikají. To vysvětlení je celkem jednoduché. Měsíc není dokonalá, koule je hrbolatý, jsou tam krátery, pohoří a tak dál. Takže on nezakryje vlastně ten okraj toho slunce najednou. Takže vlastně v těch místech, kde je nějaká prohlubeň, tak to sluneční světlo svítí díl a tím pádem tam svítí takováhle nádherná perla. Co je ovšem uchvatné, je nádherná červená barva, kterou svítí okraj slunce. Je tam totiž vidět taková tenká vrstvička, která se říká chromosféra, to chromos je odbarevný. A nad tou chromosférou se navíc vznáší taková krásná červená svítící oblaka, kterým se říká protuberance. Já se teď pokusím stručně vysvětlit, proč je ta barva červená. Kdybyste se podívali na sluníčko, tak jak vypadá na obloze, to je ta bílá svítící koule, a rozložili si to světlo hranolem ve spektrum, tak byste zjistili, že ta intenzita světla kopíruje poměrně dobře Planckovu křivku záření absolutně černého tělesa pro teplotu asi zhruba 6000 Kelvinů. Čili vlastně máme jakýsi světelný zdroj, který by měl mít takové spojité spektrum, které svítí jak teda v ultrafialové, tak v infračervené části spektra, ale nejvíc svítí vlastně v té oblasti, kterou vidí naše oko. Když ovšem to spektrum si prohlédneme detailně, tak zjistíme, že to spektrum není tak jednoduché, jak by odpovídalo tady té Planckově křivce, ale zjistíme, že jsou v něm jakési černé čáry. Ty černé čáry způsobuje vrstva, která se nachází nad tou viditelnou fotosférou, nad tou viditelnou kouli, která filtruje to sluneční záření. Filtruje vlastně tak, že atomy a ionty, které se tam nachází, pohltí světlo na určité vlnové délce, no a tím pádem zde vznikne tmavá čára. Ovšem při tom pohlcení dojde k excitaci tady těch atomů a iontů, kdy se vlastně elektrony dostanou na vyšší energetické hladiny. No a při zpětném procesu se ta energie vyzáří. No a to světlo, které vlastně bylo pohlceno tím plynem, se vyzáří na stejných vlnových délkách. Takže jestliže nám zde tyto čáry chybí, tak když se podíváte během zatmění slunce mimo, to znamená mimo ten viditelný sluneční povrch, někam sem na ten okraj, tak vy vidíte tu vrstvu plynu vůči černému pozadí a už nevidíte to svítící slunce, ale vidíte jenom ten světelkující plyn. To se dá velmi dobře ukázat na spektru slunce. Toto je spektrum, které jsem vám před chvíličkou ukazoval, to je prostě to spektrum toho našeho sluníčka, které vidíme na obloze, té fotosféry. A když byste tady tento malinký srpeček, který je na obloze, rozložili hranolem, tak tady dostanete moc různých srpečků, každý ten srpeček odpovídá jiné vlnové délce. Čili to je vlastně podobné spektrum, jako je zde, akorát, že štěrbina spektrografu je nahrazená tady tímto srpkem měsíce. No a když se podíváte, tak zjistíte, že ty tmavé čáry, které jsou zde, odpovídají světlým čarám tady na tomto spektru. To znamená, ty vlnové délky, které zde byly pohlceny, jsou v těchto místech vyzářeny. No a protože ta nejvýznačnější čára se nachází zde, je to čára vodíku H alfa, tak
také ten plyn nejvýznamněji svítí tady v této červené části spektra a to právě dává tady tomu okolí slunce tuto krásnou červenou barvu. No a teď už se můžeme podívat na oblohu bez obavy, teď už je slunce vlastně zakryté měsícem a kromě slunce tam uvidíme dva velice nápadné objekty. Je to planeta Merkur a planeta Venuše. Jsou to jediné dvě planety, které obíhají kolem slunce po drahách, které jsou blížší ke slunci, než je naše Země. Ta planeta Merkur je podstatně blíž a i když je menší, tak by ve skutečnosti měla být asi stejně jasná nebo snad jasnější než Venuše, ale vidíte, že tomu tak není. Proč? No, kromě toho, že je menší, tak také vypadá jinak. Planeta Merkur vypadá trochu jako náš měsíc. Toto je nedávno pořízený obrázek kosmickou sondou Messenger, která oblétla v nedávné době Merkur, která nám ukazuje, že při troše nepozornosti bychom si ten Merkur snad mohli i s naším měsícem splést. Jsou na něm krátery a má poměrně tmavou barvu. Naopak Venuše, která je podstatně jasnější, je pokryta hustou oblačností, která nám vůbec neumožňuje dívat se na její povrch a ta oblačnost odráží téměř všechno sluneční záření, na rozdíl od toho Merkuru, který dost toho slunečního záření pohlcuje. Takže to je ten důvod, proč Venuše tak září na obloze a je na naší obloze třetím nejjasnějším objektem po slunci a měsíci. No a teď už se podíváme detailně na sluneční korunu. To, co se mně naskýtá, je pohled, který mě opravdu vyrazil dech. Já vám vysvětlím, proč. Když jsem viděl minulé zatmění v Libijské poušti, tak to slunce bylo 66 stupňů nad obzorem a byly tam výborné pozorovací podmínky. Když jsem jel do pouště Gobi, tak jsem věděl, že to slunce bude pouhých 22 stupňů nad obzorem. Přesto ty pozorovací podmínky v pouště Gobi, ty pozorovací podmínky v Libii naprosto překonaly. To mě ohromně překvapilo. Na tomto obrazu vidíte nejenom sluneční korunu do vzdálenosti nějakých 18 až 20 slunečních poloměrů, ale vidíte zde i planetu Merkur a vidíte zde otevřenou hvězdokupu M44 Jesličky. Nejslabší hvězdy viditelné na tomto obraze mají asi 9. magnitudu, to znamená velmi výrazně překonávají to, co můžete vidět očima na nejkvalitnější obloze. Očima se dá vidět tak do 6. v krajním případě 7. magnitudy. No a v Brně byste z toho neviděli ani o půlnoci téměř nic díky tomu světelnému znečištění. Takže teď si najdeme trošku blíž na tu sluneční korunu. A teď bych se zmínil tady o této malé mlhavé tečce. Když jsem poprvé se začal zabývat zpracováním těchto obrázků, tak jsem byl upozorněn na to, že v zorném poli našich dalekohledů by mohla být vidět kometa. První, kdo mi to řekl, byl Dalibor Hanžel, postupně se přidali další, ale protože já jsem byl zcela zahlcen prací, tak jsem neměl čas se tím problémem příliš zabývat a nějak jsem na to zapomněl. Pak se tento obrázek dostal na stránky NASA Picture of the Day, kde ho uvidělo velké množství lidí, o tom tady budu ještě trošku hovořit na závěr. A ve velmi krátké době mě přišlo několik e-mailů z různých částí světa, že na mém obrázku, který jsem tam umístil, našli kometu. Já jsem začal zjišťovat, kde to je, no a podle těch informací, které mi dal Dalibor Hanžel i ti lidé, kteří se přihlásili po internetu, jsem nakonec ten objekt identifikoval. Byla to tahle tato tečka. Já jsem si dodatečně vzpomněl, že kdybych byl dostatečně pečlivý, tak jsem si toho musel všimnout už dřív, protože, jak jsem vám říkal, kvůli geometrické identifikaci já musím vlastně stotožnit pozice těchto hvězd s přesnými pozicemi ve hvězdném atlase a žádná dvojhvězda zde nebyla. Já si to dokonce pamatuju, že jsem s tím měl problém řešit, jestli je ta správná hvězda tato hvězda nebo tato hvězda. Ale já jsem to pak zavrhl a prostě řekl jsem, že správná hvězda je tato, protože ono upřímně řečeno ručit za každou tečku v obraze, který má 12 milionů pixelů, je velmi odvážné. Takže já jsem to nějak zavrhl a zapomněl na to. I v okamžiku, kdy mě všichni napsali, že to je kometa, tak jsem tomu stále ještě 100% nevěřil, protože samozřejmě, i když mám různé detektory impulzního šumu a detekci vadných pixelů a tak dále, tak pořád nelze vyloučit, že se tam něco propustí do toho obrazu.
No ovšem, já jsem si zvětšil to místo, zjistil jsem, že tady je teda jedna hvězda, druhá hvězda, že tady žádná hvězda není, čili že to je z největší pravděpodobnosti ta kometa. Ale absolutní jistotu mě dal až tento obrázek, který vznikl složením obrázků, které jsme pořídili my v Mongolsku, z obrázky, které pořídila druhá část naší expedice, to je Martin Bělík z Upické hvězdárny a moje dcera v Novosibirsku. Ta pozorovací místa byla od sebe vzdálena 19 minut a za těch 19 minut se ta kometa velmi výrazným způsobem pohnula. Já jsem ty obrázky složil tak, že jedna složka je oranžová a druhá modrá, takže vlastně, když ty obrazy by byly identické, tak ten obraz bude šedý. No a tam, kde se to liší, vzniknou výrazné barvy. No a liší se to právě tady v tomto místě, kde byla kometa. Takže tento obrázek mě přesvědčil, že se nejedná o chiméru, že ten puntík, který na tom obrázku je naprosto reálný a že se jedná o kometu. Zajímavé ovšem je, o jakou kometu se to jedná. Donedávna nebylo příliš známo o komet, nebo nebylo mnoho známo o kometách, které se pohybují na obloze velmi blízko kolem Slunce. Důvod je jednoduchý. Ty komety se dají ze Země špatně pozorovat, nebo se dokonce vůbec pozorovat nedají. Teprve kosmická sonda SOHO, která má koronograf, který si zakrývá tady tu vnitřní část Slunce, umožnila pozorovat komety i takto blízko. Dnes má tato sonda, která vůbec nebyla určena k výzkumu komet, na svém štítě 1500 nebo možná dokonce více než 1500 objevených komet. Mnohé z nich jsou jenom velmi maličké úlomky. A pozoruhodné je, jaké komety to vlastně jsou. Velké množství z těch komet, nad 60% z těch komet, které ta kosmická sonda viděla, jsou z největší pravděpodobnosti úlomky jednoho velkého tělesa, které se před několika stovkami let rozpadlo. Byla to nějaká obrovská kometa o průměru, říká se snad 100 kilometrů, možná snad i víc, obíhající po velmi protáhlé dráze. A jak se ta kometa při různých úzkých, blízkých průletech kolem Slunce rozpadala na nejrůznější úlomky, tak vlastně podél své dráhy vytvořila velké množství malých komet, které postupně přilétají ke Slunci. Říká se tomu Krojcova skupina komet a mezi tyto komety patří nejenom takové maličké, úplně malinké úlomky, jako jste viděli na těch obrázcích, ale patřily tam i obrovské komety, jako například kometa v roce 1848, nebo kometa, která vyrazila dech všem pozorovatelům úplného zatmění Slunce v roce 1882, o jejíž existenci vůbec neměli potuchy a když měsíc vlastně zakryl Slunce, tak uviděli, že je tam velikánská kometa a teprve po zatmění ji pozorovali dále. No a do této skupiny patřila snad zřejmě nejjasnější nebo jedna z nejjasnějších komet tisíciletí, kometa Ikea-Seki, která byla vidět v roce 1965. No a my jsme měli to štěstí, že se nám podařilo maličký úlomek patřící do této skupiny komet zřejmě pozorovat. No a takovým smutným osudem těchto úlomků je, že neprojdou kolem Slunce. Takže tato kometa, kterou vám tady ukazuju, už neexistuje, protože se vypařila při průletu kolem Slunce. No a teď už se podíváme trochu blíž na sluneční koronu. Ukazuji vám postupně detailnější a detailnější obrázky, pořízené ohnisky od půl metru až po jeden metr. A teď bychom se mohli na tomhle detailním obrázku začít trošku zabývat tím, jak vypadá světlo korony. Při úplném zatmění Slunce, když se podíváte na oblohu, tak zjistíte, že obloha je modrá a že na ní svítí víceméně bílá sluneční korona. Lidské oko při tak velkém jasu neumí přesně rozpoznat barvy, takže jestli je ta korona nazelenalá, nažloutlá, namodrá, to už většinou se ty názory liší. Ale v podstatě se dá říci, že ta korona je téměř bílá. Sluneční světlo, když rozložíme hranolem na spektrum, tak získáme obrázek, který jste už jednou viděli. To znamená duhu, ve které chybí tmavé čáry, to jsou ty čáry, které vznikly vlastně díky tomu, že plyn pohltil světlo, které vychází ze Slunce. No a zkusme se zamyslet nad tím, co by se stalo, kdyby jsme si vzali maličký kousíček světla, vzorek světla tady z této korony, čili někde zde si vzali ten zdroj světla a rozložili ho ve spektrum. Dostali bychom něco, co vypadá takto.
Je to velmi podobné tomu spektru, které jste viděli před chviličkou, ale není to stejné, protože tam chybí ty čáry. To spektrum je jinak víceméně identické, ale ty čáry zmizely. Kdyby ten zdroj toho slunečního světla byl u nás v České republice, tak bych se domníval, že ty čáry někdo ukradl. Ono totiž ten důvod, proč by se ty čáry měly krást, celkem existuje. Protože mezi těmi čárami existují čáry, které patří třeba železu, mědi, hliníku. Čili důvod by zde byl. Ale vzhledem k tomu, že ten zdroj se nenachází na Zemi a nachází se 150 milionů kilometrů od nás, tak krádež nepřichází v úvahu, takže musíme vymyslet nějaký jiný důvod, proč ty čáry zmizely. No a to chce se trochu zamyslet nad tím, proč ta koruna vlastně svítí. No tak jedno z možných vysvětlení je, že svítí prostě proto, že to světlo fotosférické z té bílé koule, která je teď zakrytá tím měsícem, osvětluje něco, co odráží tady toto světlo a my to vidíme. Dneska už víme, že v převážné většině se jedná o volné elektrony, které to odráží. No a to světlo má tím pádem stejné složení, jako mělo to fotosférické světlo, avšak začíná se tu projevovat Dopplerův jev. Pokud se totiž nějaký zdroj světla od nás vzdaluje, tak se vlnová délka toho světla posouvá ke delším vlnovým délkám. Pokud se k nám přibližuje, tak se posouvá ke kratším vlnovým délkám. No a pokud ten pohyb je naprosto chaotický a ty zdroje se některé pohybují tam a některé zpátky, a to ještě velkou rychlostí, tak dojde k rozmazání toho spektra, protože vlastně ta původní vlnová délka je rozladěna tím pohybem buď dopředu nebo dozadu. No a tím vlastně dojde k vymytí, rozmytí, rozmazání těch spektrálních čar a my tam vlastně vidíme takovéto spojité spektrum. Čili dá se říci, že ta korona má to spektrum takové hodně nezajímavé. Ale není to tak úplně pravda. Při pečlivém zkoumání se zjistí, že v tom spektru jsou taky nějaké čáry. Ale ty čáry nejsou tmavé, ty čáry jsou světlé. Čili nejsou to čáry absorpční, které by vznikly pohlcováním světla, ale jsou to čáry emisní. V té koruně něco svítí. Svítí tam nějaký prvek, který byl excitován, no a ty atomy vyzařují světlo na určité vlnové délce. No a tak již před rokem 1900 byla objevená zelená čára v tom spektru sluneční korony a astronomové se okamžitě začali zabývat, jakému prvku ta čára vlastně patří. No a následovalo hororové období více než 60 nebo možná 70 let, kdy tato čára odolávala jakékoliv rozumné identifikaci. Prostě nedařilo se zjistit, jakému prvku ta čára patří. Jako výraz totální beznaděje byl dokonce vymyšlen název koronium, jako neexistujícího nebo hypotetického prvku. Ovšem v té době už dávno existovala Mendelejeva soustava prvku a proto koronium tam zjevně nebylo žádné místo. Jo? Čili to nebylo míněno jako vážný název, to byl prostě výraz zoufalství. No a ten problém se podařilo vyřešit někdy kolem roku, tuším 1938, kdy ta hádanka dostala šokující řešení. Ta čára patří železu, problém je ale v tom, že 13x ionizovanému, což by tam zřejmě asi nikdo nehledal. No a to začalo vrhat postupně naprosto jiné světlo na to, jak ta korona vlastně vypadá. Protože pokud je tam 13x ionizované železo, tak tam musí být obrovské teploty. Pak se tam ty částice musí pohybovat šílenými rychlostmi, musí mít šílené energie. Čili taková ta představa, že slunce má na povrchu 6000 Kelvinů nebo 6000 stupňů Celsia, to asi tak moc velký rozdíl není, jo? Tak když byste potom šli do té korony, tak jako řekněme to postupně chladné, že jo, vzdalujeme se od slunce, už tam skoro nic není a konec. Ale ono to tak není. Ono se prostě začalo ukazovat, že v té koroně musí panovat nějaké naprosto šílené teploty. Dneska víme, že maximální intenzity dosahuje tato čára při teplotě asi 1,8 milionů Kelvinů, což jakási efektivní teplota, při které svítí nejvíc. No a když jsem pořizoval vlastně tento obrázek, tak mě strašně lákala jedna představa. Já jsem si říkal, v tomto barevném obrazu je bílé světlo, které vysílá fotosféra. Ale tam musí být i to zelené světlo té zelené koronální čáry. Akorát, že problém je v tom, že to světlo je strašlivě slabé. Kdybyste si představili vlastně všechny vlnové délky, které vidí oko, že? Tak to je vlastně tady tato bílá korona. To je někde od nějakých 390 nanometrů po 700 nanometrů. A
V tom někde je naprosto jemná svítící spektrální čára někde na vlnové délce přibližně 530 nanometrů v zelené části spektra. No a byl jsem skoro posedlý myšlenkou nějakým způsobem z toho barevného obrazu tu čáru vypreparovat. Prostě vytáhnout tu slabou zelenou barvu. Ale to prostě musí jít. Je to jenom otázka poměr signál šum, jestli se mně podaří dostatečně jemně odstranit to bílé světlo. No, čili řekl jsem si, že světlo vysílané sluneční fotosférou je přesně bílá a já tuto bílou z obrazu odstraním, potlačím a vytáhnu silně zvýrazním to, co se od té bílé liší. No a tak jsem zvýšil tento rozdíl na 50násobek. Čili 50krát jsem zvýšil rozdíl mezi bílou barvou a tím, co tam přebývá, to, co je tam oproti bílé barvě navíc. A mohu vám říci, že tento obrázek, když jsem poprvé uviděl na obrazovce mého počítače, je asi největší můj osobní zážitek, který jsem kdy u počítače zažil. To mě opravdu vyrazilo dech, protože já jsem skutečně na tom obraze uviděl tady ty zelené oblasti, které svítí. Čili to, co zde vidíte, je skutečně oblast, která má teplotu blížící se 2 milionům kelvinům a ta zelená barva, co zde vidíte, je skutečně ta záhadná záře korony, o kterém se dlouho nevědělo, co to vlastně znamená. Ještě je nutné ovšem vysvětlit, proč se ta barva postupně mění na červenou nebo oranžovou. Tady je to vysvětlení trošku složitější a není úplně jednoznačné. Zatímco u té zelené barvy není sebemenších pochybností a já vám za chvíličku ukážu, že opravdu není sebemenších pochybností, tak s tou červenou barvou je to složitější. Jedno z možných vysvětlení je, že se jedná o další čáru železa, železo, které je 9krát ionizované a které by odpovídalo tak teplotě jenom 800 000 kelvinů, čili jakási chladná část, ale to nezní příliš důvěryhodně, především kvůli tomu, že to nemá žádnou viditelnou strukturu, tady ta oranžová barva. Čili toto vysvětlení není příliš důvěryhodné a je zde lepší vysvětlení. Já jsem mluvil o tom, že to bílé světlo se zrcadlí, odráží od elektronu. Tomu se říká takzvaná K-korona. To se může odrážet ještě od prachových částic, které jsou v té koroně. Ty prachové částice znáte, pokud víte, co to je zodiakální světlo, které bývá velmi špatně vidět někdy po západu slunce nebo před východem slunce, tak to je vlastně jakýsi prstenec jemného prachu, který je v rovině ekliptiky kolem slunce. No a tento prstenec vlastně sahá až ke slunci, čili jakýsi prach tam kolem je. No a ten prach už neodráží všechny vlnové délky stejně, ale odráží efektivněji dlouhé vlnové délky než krátké. To znamená, ta takzvaná F-korona, to je to, co je odrážené tím prachem, by mělo být intenzivněji zbarvené do červena než do modra. Takže je spíše pravděpodobné, že tato oranžová barva, která zde vidíte, je právě ta F-korona. Proč ta F-korona není zde blízko, je celkem vysvětlitelné snadno. V malých vzdálenostích od slunce ty částice nemohou existovat, protože se vypáří. Ovšem, říkám, interpretace tady té červené barvy zatím není úplně jednoduchá. No a to, že ta zelená barva je skutečně to 13krát ionizované železo, o tom svědčí tento obraz, který byl pořízen experimentem, kterým se zabýval Karel Martišek. Měli jsme k dispozici dva úzkopásmové filtry, jak jsem již říkal, s velmi uzonkým pásmem propustnosti, pouhých 0,15 nanometru. Jeden z těchto filtrů byl posazen přesně na té spektrální čáře a druhý byl posazen kousek mimo, asi o 1,5 nanometru vedle. No a když se tyto dva obrazy patřičně skalibrují a od sebe odečtou, abychom se zbavili toho spojitého světla, to znamená té K-korony, tak vám zbude čistě záření toho 13krát ionizovaného železa. No a to je tady tento obrázek, který, jak vidíte, je v téměř dokonalé shodě s tím, co jste viděli na tom obrázku barevném. Čili to, co jste tam viděli, bylo skutečně záření 13krát ionizovaného železa. No a nyní bych se rád ještě na chviličku zastavil u obrázku s vysokým rozlišením. Naším dalším cílem bylo pořídit co možná nejdokonalejší obrazy té vnitřní korony, abychom si mohli prohlédnout její strukturu. Čili toto jsou obrazy, které jsou zřejmě asi to nejlepším, co existuje v oblasti vysokého rozlišení. Já vám zde postupně ukážu stále větší a větší detaily těch obrazů. Ten vstupní obraz má 25 milionů pixelů, takže já vám to nejsem schopen tady na tomto data projektoru ani náhodou ukázat té kvalitě, kterou to má.
Tak já vám proto ukážu pár nějakých detailů, čili toto je detail východního okraje. No a já ten detail ještě trochu zvětším. No a tím se dostáváme asi na to plné rozlišení toho obrazu. No a v tom obrázku jsou vidět nějaké hvězdy. Tady je vidíte. Nejslabší z těch hvězd mají asi 12. magnitudu. A možná, že vás napadne, jestli by na tomto obrázku při tomto rozlišení bylo vidět už ten Einsteinův ohyb. Jestli už by tam bylo vidět, jak vlastně to slunce zakřivuje ty paprsky. Odpověď na tu otázku je taková trochu ano i ne. Rozlišení tohoto obrazu v plném měřítku, tak jak to tady teď vidíte, je 0,82 úhlové vteřiny na jeden obrazový bod, čili pixel. Takže když bychom se podívali úplně na ty jednotlivé pixely, to už jsem si zvětšil ty jednotlivé obrazové body, čili každý čtvereček jeden obrazový bod, tak jsem si vybral jednu z těch hvězd, to je tady tato konkrétně. Pardon, omlouvám se, tato hvězda. Čili když bych ji zvětšil, tak tady ta azurová tečka ukazuje souřadnice těžiště té hvězdy, což je, řekněme, místo, kde ta hvězda je. A ta červená tečka ukazuje, kde by ta hvězda měla správně být. Jo, samozřejmě to není změřený, to je nasimulovaný, jo, to je počítačem pouze ukázaný. No, takže vidíte, že vlastně tento obraz je už na hraně toho, jak by bylo možné ten Einsteinovský ohyb světla detekovat. Možná, že si řeknete, no dobře, tak oni v tom roce 1919 měli předpotopní techniku a vy tady máte prostě nejdražší digitální fotoaparáty, jak je to možné, že oni to tenkrát změřili a my s tím máme potíže na tom nejlepším rozlišení. To vysvětlení je jednoduché. Ta jejich technika vůbec nebyla méně cenná. My jsme měli k dispozici čip, který má na délku 3,4 cm a má rozlišení srovnatelné s tou fotografickou emulzí, kterou oni použili. A oni měli skleněnou desku, která měla velikost 24x24 cm a použili objektiv o 4x ohniskové vzdálenosti než my. Čili my delší ohnisko použít nemůžeme, protože by ten obraz už ležel uvnitř měsíce a žádná korona by tam nebyla. My bychom prostě potřebovali čip, který má 25 cm a takový čip samozřejmě neexistuje. Takže z toho vidíte, že vůbec není pravda, že technika roku 1919 byla méně cenná vůči tomu, co máme my, aspoň tady v tomhle tomto směru. Jak jsem jich říkal, dneska ten experiment už nemá ten význam, co dnes, protože už to umíme změřit lépe. No a poslední věc, kterou bych se chtěl ještě zabývat, je měsíc. Všimněte si, že na tom obrázku ten měsíc vypadá téměř jako v úplníku. Jak je to možné? No, očima tam takhle nádherně vidět není, ale matematickým zpracováním ho bez problému vytáhnete. A teď proč je ten měsíc vidět? No, je osvětlen Zemí, protože na Zemi dopadá sluneční záření, to sluneční záření se odráží a dopadá na měsíc. Takže kdybychom stáli v tomto okamžiku na měsíci, tak bychom viděli na obloze velkou svítící Zemi, osvětlenou sluncem. Na té Zemi by byla takový černý flek, což by bylo zrovna to místo, kde je to úplné zatmění, tam bychom stáli my. No a ta celá Země koule by potom osvětlovala náš měsíc. Jak dokonalý je ten obraz měsíce, vám ukáží. Podívejte se dobře tady na tuto část centrální. Když si to zvětšíme, tak zjistíte, že jsou tam vidět i poměrně malé krátery. Čili během zatmění slunce lze bez problému pozorovat měsíční povrch, ale bohužel zase jenom matematickým zpracováním okem to takhle vidět není. No a na závěr bych vám ještě chtěl ukázat, že vlastně my se můžeme podívat i na to sluníčko, které je pod tím, které nám zakryl měsíc. Ten stín je poměrně malý a pokud jste pozorovali ze Země z jiného místa, než bylo úplné zatmění slunce, tak jste mohli fotografovat i to slunce bez zatmění. Já jsem tady použil obraz z francouzské astronomické observatoře Pic du Midi v Pyrenejích, který je pořízen v čáře H alfa. To je ta červená barva, ve které svítí ty protuberance. No a všimněte si, že tady ta protuberance, která vyčnívá za měsícem, pokračuje i za ním, to je to, co my už jsme neviděli, a souvisí tady s tímto klidným, vlastně s tou jakousi klidnou slupkou nad tím viditelným sluncem ze sluneční chromosférou, která v tom okamžiku byla dokonale klidná. No a je po všem. Uběhly 2 minuty, po 2 minutách zase měsíc odkryl na opačné straně slunce a zatmění skončilo. Ten konec toho zatmění mě velice překvapil, protože já jsem ho nějak nečekal, prostě jsem se díval pořád do toho hledáčku a fotil jsem na klasický film jeden obrázek za druhým. A když to zatmění skončilo, tak první mé kroky samozřejmě vedly k počítači, abych se podíval, jak to dopadlo.
Na obrazovce byl výpis, který svědčil o tom, že celá komunikace s fotoaparátem dopadla úspěšně. Totéž zjistil Martin Ditzel i na tom Windowsovém programu, že ten fotoaparát, který při tom posledním testu zhavaroval, ku podivu fungoval naprosto správně. No a totéž zjistil i Karel Martišek při pohledu na svůj počítač, že všechno proběhlo úspěšně. Trvalo to ještě chvíli, než jsme si ten zázrak uvědomili, protože když si uvědomíte, že 5 hodin předtím jsme celou tu aparaturu měli rozmontovanou, tak to zázrak skutečně byl. No a abych vám aspoň trochu přiblížil, jak to potom zatmění vypadalo, tak vám zase promítnu nějaké video. Opět omluvte jeho technickou kvalitu, ale myslím si, že jeho autentičnost to bohatě nahradí. No, takže zatmění skončilo, vidíte, že všichni se usmívají, všechno se podařilo. No a my jsme začali pořizovat takové ty fotky, které jsme z pověrčivosti vlastně před zatměním vůbec neměli odvahu dělat. Čili pozujeme, usmíváme se, prostě samá legrace. Řekl bych, že teprve od teďka pro mě ta expedice začala, protože do teďka jsem byl velmi, velmi nervózní a to, co se tam dělo, jsem vnímal tak na polo. Je považuji za naprostý zázrak, že tady ta osa, o kterou se opírám, se otáčela a že ten motor nezhořel před zatměním. Zhořel těsně po něm. No a jak vypadalo druhý den ráno, bylo zataženo. Čili dokonalo to celý ten zázrak, protože vlastně za celou tu dobu, co my jsme tam byli, což bylo celkově 17 dní, byl pouze jeden jediný pěkný den. A tím jediným pěkným dnem bylo úplné zatmění slunce. Samozřejmě, že jsem byl jak na trni, jestli se totéž podařilo v Novosibirsku, protože my jsme byli v poušti bez jakéhokoliv spojení. No ale vydáváme se na zapáteční cestu. My jsme přijeli tady touto smyčkou a na zpáteční cestě nám poradili, že bychom přes ten Altaj měli jet zkratkou. Tak teď se můžete podívat, jak taková zkratka vypadá. Takže teď se blížíme k pohoří Altaj. Je nádherné počasí. Já si to teď konečně užívám a teď pořizuju ty obrázky, na které jsem předtím neměl vůbec náladu. Chvíli váháme, jestli jedeme skutečně správnou cestou. No a pak se už blížíme k tomu vysokému pohoří. Byla to skutečně zkratka. To je vidět i z tohoto obrázku. Ale jak už to bývá, ne každá zkratka je vždycky krátká. Zjistili jsme, že ta cesta, která tam byla, byla vhodná pro všechno možné, jenom ne pro terénní auto. Nebo aspoň ne pro takové terénní auto, které jsme měli. Tady se můžete podívat, že toto cestu, kterou máme jet, příliš nepřipomíná. Patřilo i do toho překonávání potoku, i jízda po takovéto cestě. V těchto místech jsme dokonce neměli ani odvahu sedět v autě, protože jsme si říkali, že čím méně to auto bude zatížené, tím lépe. No a pak se stalo to, co se nutně stát muselo. Auto se pokazilo. Pokud se zeptáte, které auto se pokazilo, tak samozřejmě naše. My jsme si dovedli představit, že pokud se v mongolské poušti pokazí 30 let starý gruzavík ruský, že ho lze opravit za použití kladiva a jiných domlouvacích nástrojů. Neměli jsme ovšem jasnou představu, jakým způsobem se dá opravit moderní Toyota plná výpočetní techniky, čidel a jiných věcí, které asi nejsou příliš snadno opravitelné v terénu. Ale tady nás naši řidiči skutečně překvapili. Nejprve jeden z nich vlezl do motoru, jak vidíte, a pak zjistil hlavní závadu. Přestalo fungovat chlazení, neotáčela se taková ta vrtule. U normálního auta je ta vrtule poháněna klínovým řemenem, jenomže u tohoto auta byla poháněna elektromotorem, který byl napojen na palubní počítač. Problém vyřešili celkem jednoduše. Dráty jdoucí z počítače utrhli a nahradili je jiným drátem, který odizolovali zubama, to právě vidíte. A připojili to na akumulátor. Od té doby se vrtule otáčela pořád, auto opět chladilo a my jsme opět pokračovali v cestě dál. Takže vidíte, že cesta příjemně ubíhala, kolem nás byla krásná krajina, prostě nádhera. No a pak přišel na řadu v pořadí 7. defekt. Nemusím ještě říkat, na kterém autě. Tady vidíte, jak se takový defekt opakuje v poušti. No a postupně se blížíme do města Altaj,
do města, kde už je konečně internet, kde už je konečně spojení, kde už konečně funguje mobilní telefon. A tehdy přichází pro nás naprosto neuvěřitelná zpráva. V Novosibirsku bylo úplně jasno a moje dcera hlásí, že se všechno úplně dokonale podařilo. Toto, prosím vás, znělo téměř jako science fiction, protože když jsme odjížděli, tak každá ta expedice podle dlouhodobé předpovědi počasí měla přibližně 50% šanci, že se to podaří. Čili pokud jevy považujete za stochasticky nezávislé, tak dohromady je to 25%. Přesto se to všechno podařilo. Na tomto obrázku, který byl pořízen přímo před hotelem v Altaji, bych chtěl ilustrovat, že se jednalo o expedici velmi nebezpečnou. Vzhledem k tomu, že ulice nebyla v noci osvětlena. V Brně jsem nedávno viděl krásnou reklamu na auto stejné značky, jako tady stojí, která dokonce vypadala úplně stejně. Otevřený kanál, nad ním auto a nad tím byl nápis Uvnitř jste v bezpečí. No a tady už jedeme nádhernou rozkvetlou pouští Gobi. Vychutnáváme si paradoxy místní civilizace. Toto je například jurta, před kterou jsou křemíkové články, družicová televize a vevnitř měli plazmový displej. Čili vidíte, že civilizace pronikla už i na tato místa. Zde naopak z vody vytahujeme nešťastníka, který dojel do prostředka řeky a tam auto vytáhlo, odmítlo poslušnost. Takže nezbylo nic jiného, než ho vytáhnout. No a tady je v pořadí poslední defekt, samozřejmě také na našem autě. V rámci poctivosti nutno říct, že i jedno z těch zbývajících aut mělo ještě jeden defekt. Takže celkový počet 9 defektů, 8 na našem autě. No a pak už trávíme poslední večer pod krásnou mongolskou oblohou, protože ten následující večer už bude v Ulan-Bátaru. Mohu vám říci, že když jsem se naposledy díval na tu oblohu, tak už jsem byl zase duševně úplně někde jinde. Ta euforie ze mě úplně vyprchala a znovu se přihlásily obavy. Já jsem sice věděl, že všechno proběhlo tak, jak mělo, ale to ještě vůbec neznamenalo, že ta data jsou v pořádku. To neznamenalo, že se podařilo ty fotoaparáty zaostřit, že se podařilo je namířit správně, zorientovat správně a tak dále. Dneska vím, že se to všechno podařilo. Tady bych se chtěl hluboce sklonit především před Petrem Aniolem, který ve strašlivém stresu v době, kdy mu slunce mizelo nad hlavu a ukusoval ho měsíc, v naprostém klidu smontoval celou tu aparaturu a tuto montáž dokončil 20 minut před zatmněním. Tento výkon mně připadne naprosto neskutečný. Stejně tak mně připadne naprosto fantastické, že totéž, co se podařilo nám, se podařilo i té expedici, která byla v Rusku. Toto, co vidíte, už není obraz, který jsme pořídili my. Toto je obraz, který pochází z dat, které pořídila moje dcera v Novosibirsku. A i když se vám zdá, že ten obrázek je stejný, tak on stejný vůbec není. Detailním porovnáním se zjistí spousta změn a právě ty změny mohou velmi dobře napovědět, to, co vlastně ty struktury v té koroně znamenají, protože my jsme tam samozřejmě zviditelnili spoustu věcí, které jsou notoricky známé, ale zviditelnili jsme tam také spoustu jevů a věcí, které známé rozhodně nejsou. No takže, co říci závěrem? Závěrem bych měl poděkovat. Je to množství lidí, kterým poděkovat, je skutečně velké. Já bych na prvním místě tady chtěl především poděkovat své ženě Zuzaně. Ona se sice té expedice nezúčastnila, ale ona si to skutečně zažila hodně. Ta expedice zdaleka nebyla první a každá ta expedice je obrovské, enormní úsilí a já bych chtěl poděkovat za to, že to se mnou ještě vydržela. Dále bych chtěl poděkovat své dceři Haně, která nastartovala celý ten proces a která se toho šílenství se mnou účastní. Dále bych chtěl, prosím vás, poděkovat všem, kteří nám pomáhají, především našim sponzorům, protože žádná z těch akcí, které jste tady viděli, ač je to prezentováno jako akce školy, nikdy nebyla financována ani z peněz školních, ani z peněz grantových, ani z žádných jiných peněz daňových poplatníků, ale byly to vždycky buď peníze naše, anebo peníze sponzorů. Čili na tomto místě bych chtěl poděkovat především Zdenku Andrýskovi, člověku, bez kterého by se snad žádná tato expedice nemohla uskutečnit, který nám neuvěřitelným způsobem pomohl. Stejně tak bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří se podíleli na vývoji softwaru a té mechaniky. Je to především Martin Antoš z Ústavu fyzikálního inženýrství naší fakulty, který pomohl s mechanikou. Pavel Štarha a Jindra Nový, kteří úžasným způsobem pomohli s elektronikou a programy. A spousta dalších lidí, kteří nám během celé té akce pomáhali.
Když jsme se vrátili zpátky, tak rektorát naší školy uspořádal před odjezdem jednu tiskovou besedu, po odjezdem druhou tiskovou besedu, ze které vznikla celá spousta článků, takže ve všech novinách, včetně bulvárního tisku, vyšly články o naší expedici. Ty články obsahují spoustu chyb, mám to říct kulantně, nepřesností vzniklých vynecháním různých přívlastků a podobně. Například v jedných novinách jsem se dozvěděl, že jsem řekl, že v koroně je až 3x vyšší teplota než ve fotosféře. Já jsem sice řekl o 3 řády, ale ono to tak jako není. Jo, tak prostě takovýmhle přepisem tam vzniklo samozřejmě velké množství chyb. Takže se dá říci, že člověk občas, když ty noviny čte, tak přemýšlí o tom, jestli má smysl něco takového dělat, jestli když vlastně, co si o něm lidé pomyslí, když jsem tvrdil, že přes nás přešlo tornádo a že si myslím, že v koroně je 10 000 stupňů a podobně, ale já na to mám jiný pohled. Já si totiž osobně myslím, že do novin patří jiné věci, než jsou arrogantní výroky politiků nebo informace o tom, že někoho zabila bomba nastražená v autě, nebo to, že zpěvák X se zpěvačkou Y podvádí manželku Z. Myslím si, že tam patří informace o tom, že se dělají zajímavé věci, že prostě něco umíme, že se můžete podívat na fantastické přírodní úkazy. Čili proto si myslím, že tady tenhle tento risk dát tady tohleto jaksi obecně ve známost má smysl udělat a že to v budoucnu udělám znovu. No a já se chci zmínit tady o tomto obrázku, který NASA zařadila do Picture of the Day. Prosím vás, to je taková webová stránka, na které se uveřejňují astronomické obrázky, přičemž uveřejnění na této stránce není vůbec žádným měřítkem kvality a už vůbec to není žádné ocenění. Ovšem ona ta stránka má jednu úžasnou vlastnost, totiž ona je přeložena na celém světě do mnoha a mnoha jazyků, včetně češtiny. A pokud se něco na tu stránku dostane, tak se to o tom dozvědí spousta lidí, tisíce nebo možná snad miliony lidí se o tom dozvědí a kliknou na vaše stránky. No a když se tento obrázek dostal na to Picture of the Day, tak mně přišlo neuvěřitelné množství e-mailů, snad asi 800 nebo 900, já jsem se v nich doteďka ještě úplně jako nesorientoval. A další obrovské množství reakcí bylo na různých diskuzních fórech. Já prosím vás, bych lhal, kdybych řekl, že mě to nepotěšilo. A proto bych chtěl poděkovat i těm, kteří mě napsali. A já bych tady z těch reakcí uvedl dvě. Jednu, která je taková typicky chladně americká. A jednu, která je taková hřejivě česká. No, musím říct, že ta druhá se mi líbí daleko víc, protože to je taková naše, jo, prostě taková, jo. No, ale já bych se rád vrátil ještě k té poslední. Já teda s autorem tady tohohle anonymního příspěvku v podstatě téměř ve všem souhlasím. On má pravdu, takhle se dělá skutečně každé zpracování obrazu. A že to vím, tak 25 let to učím, tak bych něco o tom věděl vědět. Ale prostě také je pravda, že házím vlny, to je skutečně pravda. Akorát, že netrefil ten důvod, proč ty vlny házím, protože, jak jste pochopili, v těch penězích to asi není a já se teda budu muset asi přiznat. Já bych měl se přiznat, proč teda házím ty vlny. Já zháním něco podstatně, bych řekl, dražšího, unikátnějšího, lepšího, významnějšího, než jsou peníze. Já zháním studenty. Nadšené studenty, kteří by podobně tak jako ti, o kterých jsem tady hovořil, Jindra Nový, Pavel Štarha, to byli kdysi mi studenti, kteří by se stejně s stejným nadšením prostě věnovali matematice, věnovali fyzice. Prostě ty, kteří chápou, že prostě matematika není jen velmi pro život důležitá věta SSU, jak se strojit se znalosti dvou stran jednoho úhlu trojúhelník, že jo. Že matematika je vlastně takové fascinující odvětví, které se dá využít téměř všude. Jo, prosím vás, nejenom v astronomii, například důkaz, že množina reálných čísel má větší mohutnost než množina přirozených čísel, sehrál velmi důležitou roli při seznámení s mojí ženou. Takže například, pokud pánové tady v sále máte o ten důkaz zájem, po přestávce rád vysvětlím.
Není to nic složitého, dá se to snadno vysvětlit. A ten důkaz sobě obsahuje obrovskou dávku romantiky, protože on vlastně vysvětluje, že existuje různě velká nekonečná. A tím zapůsobíte na každou ženu. No, takže matematika je skutečně krásná a já bych si přál, aby to vědělo co nejvíce mladých lidí. A to je právě ten důvod, proč házím ty vlny. No a na závěr bych vám právě chtěl ukázat, jak ta matematika z toho obrazu, který dopadne na čip, postupně vyrobí ten obraz, na který jste se dívali. Já vám děkuji za pozornost.